Tak dobrý podvečer, dneska zase s duhou, tentokrát obrácenou, jak mě upozornili před chvílí, právě nad námi je duha opačná na krystalcích stratosferických. Jsem moc rád, že jsem tady zase po dvou měsících, tady v té jedničce a dokončím náš letošní cyklus fyzika jako dobrodružství poznání. Začínal jsem tady třemi přednáškami na začátku, vydali jsme se do hlubin vesmíru právě poselstvím duhy příběhem spekter, a pak jsme zkoumali důsledky rovnice EMC na druhou a to, jak se uplatňuje jednak tady na Zemi v různých jaderných reakcích, ať už v bombách nebo v reaktorech užitečných, ale hlavně ve vesmíru, kde je zdrojem energie hvězd a v nukleosyntéza prvků a tak dále. To nás vlastně zavedlo do mikrosvěta a proto vlastně jsme se rozhodli, že předám své slovo kolegovi Krtoušovi, který pak měl těch 6 přednášek, kvantový svět, a to skončilo tedy minulý týden. A nyní tedy já dokončím tu poslední čtvrtinu toho cyklu třemi přednáškami. A ta moje část se jmenuje do hlubin vesmíru. Takže se zase vrátíme k tomu, jak nám fyzika pomáhá zkoumat vesmír blízký, středně daleký a ten nejhlubší vůbec a tak dále. Tak to jsou 3 přednášky. A zase vidíte, že teď a za týden to bude taková dvojí přednáška. Tady jsem měl EMC na druhou epizoda 1 a 2 a teď bude zase epizoda 1 a 2, tentokrát chvála vln. Je to velmi rozsáhlé téma a i když ho rozdělím vedví, tak to stejně jsou dlouhé přednášky. Jsou jasně rozděleny tím, že nejdřív budu dneska chválit elektromagnetické vlny a za týden budu chválit úplně nový obor gravitačních vln. Takže budeme mít jako vlny elektromagnetické a gravitační. A pak v té poslední přednášce, poslední týden semestru, se pokusím o jakousi stručnou kvazisyntézu těch poznatků, které dneska o vesmíru máme, získané různými prostředky a soudovou fyzikou. Teoretickou, experimentální, astronomii samozřejmě a tak dále. Takže jakási kosmologická přednáška na závěr, ale kosmologická v uvozovkách. Takže dnes tedy 4.5. epizoda 1. chvála vln a neb poselství elektromagnetických vln. Tak nejdřív, co jsou vlny, já vlastně půjdu pozadu. Tak nejdřív, co jsou vlny, připomenu, pak připomenu, co jsou vlny elektromagnetické, kdo je předpověděl, jak je měříme a pak to poselství, které je v nich schováno. Takže vlny každý z nás zná, nejspíš viděl někdy takový obrázek, asi ne takhle pěkně udělaný, zastavený v těch čase, co se děje, když nějaká kapka padá na krásnou vodní hladinu úplně hladkou, tak samozřejmě tady je nějaký protiprout, ale hlavně tady o to začnou šířit skoro sinusové, bychom asi řekli, vlny všemi směry, tak něco takového jsme asi viděli, nebo můžeme vidět, tady to je hezky probarveno v symbolické barvě, teda koukám, teda, že žluto modré, opačně vlastně by to mělo být na té ukrajinské vlajce. To vlastně nebyl záměr, ale teď mě to vlastně jako napadlo, že to má tu barevnost, že aktuální. Tak to jsou vlny, většinou koukáme na vlny někde třeba na moři, nebo tak tam jsou hodně jako složitější, ale kdybychom měli fakt hodně klidnou krajinu a tam hladinu rybníka a tam hodili kamínek, tak bychom fakt mohli vidět něco takového. Že? Obecně vlna je kolektivní, kmitavý stav nějakého spojitého prostředí. To znamená něco takového. Líbí se vám, to mi se to líbí, jak tam pusím ještě jednou. No, je. Tak toto je vlna. Prostě. To je nějakou rychlostí, vidíme, ne? A musí tam být několik věcí, to jsou ty písmenka a ty prostě... No. A tak dále. Zatím vyšla další sinusovka nebo něco takového. Tohle v PowerPointu, to jsem nemusel vymýšlet, to jsem prostě jenom klikl na správný místo, to se mi zrovna hodil. Tak něco takového, ale samozřejmě může kmitat lecos. Jako, tady je to teda nějaké kontinuum mechanické, může to být jiné mechanické kontinuum, třeba jako písek, což je teda takový speciální kontinuum, nebo nekontinuum, který se už schová trošku jako kontinuum, že jo. A když fouká, víte, tak vznikají to, co se nazývá eolické vlny na dunách. A prostě to docela vypadá jako hezky, jako sinusovka. A ono to vypadá, že to stojí, ale když ten vítr fouká, tak to samozřejmě postupně jako se přesouvá a putuje. Takže kdybyste přišli druhý den, tak to bude vypadat jinak a tak dále. Tak to jsou taky vlny, které se dají studovat, ale je to takový kontinuum v vozovkách. Jo? Prostě tam samozřejmě jsou ty elementy, ty písky a jak jsou velké, na tom záleží a podobně. Tak to jsou taky mechanické vlny. Ale samozřejmě asi nejznámější vlny jsou ty vlny na nějaké hladině vody. Tady na tom pěkný, na ty pěkný fotografii vidíme, tady asi někdo hodil jeden kamínek a tady druhý, takže se od každého toho místa vhodu šířejí ty koncentrické vlny tady, ale tady dokonce je vidět, když tady mám dva zdroje, jak dochází vzájemné interakci, vzájemné interferenci těch vln.
sčítání destruktivní, teda konstruktivní, anebo odečítání. To destruktivní, že jo? Když se vlny ve stejné frekvenci a fázi sečtou plus plus, tak udají větší vlnu, a když se sejdou v protifázi, tak se odečtou do nuly. Tak to je základní vlastnost vln, tím se liší od částic. Vlny prostě interferují navzájem. Samozřejmě, jak je to s mikročásticema ve světě, mikrosvěta, tak o tom je kvantovka, že vlastně jak zrovna my chceme, se to chová. Podle toho, jaký experiment děláme, jak se to chová, buď vlnově interferuje, nebo částicově, že to prochází jenom jednou trasou. Že? Tak o tom tady povídal jistě kolega. To už víc, ale tady máme klasické interference dvou zdrojů, tady a tady. Tak. Tohle to je samozřejmě věčný zdroj inspirace nejenom pro vědce, ale také pro umělce. Takže znázornění vln najdeme v mnoha kulturách. Tak já jsem si tady zrovna vypůjčil třeba tenhle tu věc. To je artefakt, který vytvořil před více než 30 lety už Franz Gerč. Myslím, že se nachází v té galerii Albertinum ve Vídni. A je to velký. Tohle to je asi tak 4 metry a na výšku možná 2 metry, takže možná tady to máme jedna ku jedný, skoro možná jenom malinko zmenšeno. A mohli byste si myslet, že je to fotografie, nebo jako 3 fotografie poskládané v tom triptychu, jo. Ale to vůbec není pravda. To je dřevořez. Jo. To je velmi sofistikovaný dřevořez, který je otištěný na japonském papíru a vzniká takovýhle krásný jako umělecký výtvor. Když člověk u toho stojí, tak opravdu je to docela impresiv. A vidíte, že to tady znázorňuje ty vlny a občas nějakou interferenci a tak dále. A to, že to je na tom japonském papíru, že to je dřevořez, ten umělec nezvolil náhodou, protože samozřejmě se inspiroval japonskými dřevořezy a dřevority, tak tohle to je jako slavný, když vygooglíte vlna umělecká, tak vám vyjede ten obrázek. To je asi nejsnadnější vizualizace vlny vůbec. Konkrétně teda je to, vidíte, mezi lety 1830 až 32, za chvilku to bude 200 let. 200 let. Tento japonský umělec Kasushika Hokusai vyrobil 36, tak jsem píše teda v tom písmu, že jo, v japonském, 36 pohledů na horu Fuji. 36 takovýchhle dřevotisků, dřevořezů, který barevně prostě poskládal dohromady. Tak tohle je samozřejmě impresivní obrázek vlny. A za to je ta Fuji, takže to je inspirace japonská a proto tedy ten rakouský umělec, rakouský nebo německý, nevím přesně, vytvořil tenhle obrázek. Tohle to se jmenuje z těch 36 pohledů velká vlna u pobřeží Kanagavy. A japonští umělci vlny měli v oblibě, nejenom teda v těch dřevoritech, ale, jo, pardon, tak ještě předtím, když už tady máme tuhle tu vlnu, tak to je trošku jiná vlna než na tomhletom obrázku, ne? Tady je vlna, která se láme, to je to, na co ty surfaři mají nebo nemají rádi, že jo, prostě, že se přes ně ta vlna převalí a oni rádi jezdí tady po těch kopečkách, který se valejí před tou vlnou, že jo. Ale tak pak, jestli okamžitě to dojde k pobřeží, tak se to zlomí a když je to vysoká vlna, no, tak to z vás může jako poměrně poškádlit nebo jaký třeba utopit, když jako se nezorientujete, kde je nahoru a kde je dolů, no? Jak to vzniká? Možná, když už to tady máme, tak jako trochu fyziky, bez vzorečků. V podstatě, když se podíváte na ty povrchové vlny, třeba na hladině oceánu, když jste na pobřeží moře, na břehu moře, tak ta vlna vzniká takovýmhle kruhovým pohybem jako jistých částí té vody. Takže s tím, že to takhle cyklí ta voda a nad tím trošku víc a ještě trošku víc a ještě trošku víc, tak to je, jak vzniká tahle ta vlna. A samozřejmě, když tohle celé putuje směrem tady k tomu pobřeží, tak tady v jistý okamžik ty spodní části začnou cítit to dno, který se přibližuje. Začne to jakoby brzdit. Jo? A to, zatímco ty vody, co se točí tam nahoře, to ještě necítí, nebo ne tolik, a proto se převalí a vznikne teda ta zlomená vlna. Tak to je jenom jako, jakým způsobem vznikají ty lámané vlny, které jsme viděli na tom předchozím obrázku. Tak ale jsou to také vlny a byly hluboce studovány v historii teoretické mechaniky a i praktické hydrodynamiky. Gerstner má kolem toho výpočty, že jo, různý cykloidální vlny a tak dále, tak hypotrochoidální a podobně. Tak to je jenom ty lámavý vlny, pojďme se zpátky vrátit do toho Japonska, tak kromě těch dřevořezů, tak takovýhle krásný zahrady, zenový zahrady, tak tohle je zrovna v Kyoto, tady v tomhletom paláckovém okrsku, nebo v tom chrámovém okrsku. No a to je taky taková jako zahrádka, nevím, asi 4 metry, asi na 20 metrů, no a to jsou takový kamínky. A tady, no, evidentně to znázorňuje nějakou pobřežní krajinu, že to jsou jakoby hodně jako speciálně zvolený kameny, že ten zenový mistr ví, jaký kámen tam dát, jak ho natočit a zvolí jich speciální počet a umístí je v té kompozici přesně tak, jak má být a tak. Tak to jsou tady nějaká, tady další jsou 4 někde takhle vlevo. A tady jsou kamínky a ty jsou pečlivě uhrabaný, možná každý den ráno přijde někdo a tento pečlivě prostě všechno uhrabe. A tady, když tam zrovna na chvilku zasněžilo, tak to taky vidíme zviditelně. No, takže taky jsou to svého druhu vlny tady statický, ale mají
simulovat ty skutečné vlny někde u pobřeží, u těch skalisek. Všimněte si, jak tady jsou ty koncentrické kolem těch skal a tak dále. Tak. A nebo v jiné zajinové zahradě, taky v Kyoto, mimochodem to je uchvatný, ne? Jako, tak ty kompozice jako přírodní a tak. A tady mi zase o ten artefakt, že jo, který je takový nějaký skalisko jakoby umělý a tady zase kolem něj jsou uhrabaný takovýhle krásný vlny z kamínku a podobně. A říká se, a měl jsem trošku ten pocit, když jsem tam na to chvílku koukal a člověk se tak jako úplně uvolní a tak jenom rozostří, tak se mu zdá, že se to tak jako hejbe, jo? Že prostě tam vzniká takový jako takový moiré nebo prostě takový jako kvazi psychologicko jaký jev, že vy jako vidíte, že to je jako dynamický, jo? Prostě když se chvilku snažíte nic nevidět. Tak asi tak. Tak to je takový to zenový umění. Tak to mohl bych jistě ukazovat jiné obrázky z jiných kultur, ale zrovna tohle to mě přijde docela patřičný. Tak pojďme se vrátit někam k nám do Evropy. Nejkrásnější vlnostroj, který jsem jako viděl, je tenhle ten. Našel jsem ho někde v galerii blízko Welbecku ve střední Anglii. Je to artefakt, který vytvořil umělec Martin Smith v roce 2007 a jmenuje se to vyloženě Concentric Wave, vlnostroj. A je to monumentální dílo, tohle je asi jak 4 metry. A má tam takhle udělaný hliníkový trubičky tenký a ty se každá zvlášť zvedá pomocí nějakých táhlíček nahoru a dolů. A ty táhlíčka jsou tady, vidí, takový jako excentrický kotouče. A když se to otáčí pravidelně, tady nějaký elektromotor tady pod tím, tak to prostě v tom zpoždění těch fází zvedá a klesá s tím daným, s tou danou kružnicí. Takže daná kružnice vždycky klesá nahoru a dolů s tou frekvencí. Jo? A ta vedle taky, ale o fázi zpožděnou a vzniká ten celkový dojem. Tak já mám dokonce tohleto nafilmovaný. A když jsem o tom kdysi povídal, to už bude možná 20 let, tak pak nějaký divák na internetu mi poslal tuhletu animaci, kterou asi sám vyrobil, možná i se inspirován tímhletím vlnostrojem. Nebo to vymyslel nezávisle, nebo to koupil někde, já nevím, ale to je přesně ono udělaný v takové miniatuře. Ne? Můžete to zkusit doma udělat lupinkovou pilkou, nebo dneska bychom si udělali laserový gravírung a nechali to vyrobit přesně, ne? Tak to je pěkný, ne? Tady někdo točí. To je pravidelný harmonický pohyb sinus omega t, ne? A to tady vidíte těma excentrickýma těma pacičkama. Tohle je pohled nahoře, že jo? Co to tam dělá? No a tady uprostřed je třeba ta černá díra, ne? Která rozvlní prostoročas, což je geometrie prostoročasu a to je v podstatě model vzniku gravitačních vln z černých děr. Tak toto je vlnostroj, neboli vizualizace toho, co je vlna. Je to kolektivní kmitavý stav nějakého prostředí, tady v tomto případě tohoto prostředí. Musí tam kmitat jako všechno, je to stejná frekvence, ale posunutá fáze. A vzniká optický dojem, jako by to maximum putovalo nějakou rychlostí šíření té vlny směrem ven. Tak to je podstata vln obecně. Tak, dobrý, tak to byly takové vizualizace a teď pojďme na matfiz. Tak co je vlna pro matfizáka? Vlna pro matfizáka je cokoliv, co splňuje tuhle rovnici. Čtvereček na pole je nula. Jsou složitější vlny, že napravo není nula, ale jako ty nejjednodušší vlny mimo zdroje, které už se šířejí prostě někde, jsou něco, když na to pustíte čtvereček, tak to dává nulu a kdykoliv narazíte na takovouhle situaci, tak jásáte, protože to něco se šíří v podobě vlny. Tak tohle to je vlnová rovnice. Tím polem myslím tady jakoukoliv spojitou funkci polohy a času. Může mít různý fyzikální význam. Může to být hustota v této místnosti. A díky tomu, že hustota vzduchu v této místnosti splňuje tuto rovnici, tak mě slyšíte, protože to je zvuk. Když tím polem je elektrické pole E se šipkou nebo B se šipkou, a protože Maxwellovy rovnice jsou tak zázračný, že jejich důsledkem je čtvereček na E je nula a čtvereček na B je nula, tak mě vidíte. Protože optické světlo není si než elektrická vlna, to znamená E a B, to pole elektrické a magnetické se chová v souladu s touto rovnicí. A tak dále. U gravitačních vln je tady tím polem gravitační pole neboli geometrie prostoročasu a z Einsteinových rovnic z té aproximaci opět plyne čtvereček na geometrii prostoročasu, odchylky od plochosti jsou nula. Takže toto je společný jmenovatel toho, co je vlna. Vlna je cokoliv, co splňuje tuto rovnici, kde to pole je ta příslušná situace, mechanická, elektrická, v plazmatu, v gravitačce atd. Na hladině oceánu, tam je to složitější a tak dále. A ten čtvereček, no to je D'Alembertův operátor. Tak D'Alembertův operátor, nebo kdybychom to měli zobecnit, tak nějaký jiný hyperbolický operátor. Hyperbolického typu.
V teorii parciálních diferenciálních rovnic v zásadě dělíme podle těch nejvyšších derivací a znamínek rovnice na hyperbolické, eliptické a parabolické. Já se bych začal těma eliptickýma, to jsou většinou statické situace, Laplace na něco, že jo, statika. Pak tam máme ty hyperbolické operátory, třeba ten D'Alembert, a ty popisují vlny. A ty parabolické, to je divný, tam je první časová derivace a druhý prostorový derivace. A to nám, to je v podstatě rovnice difuze, nebo vedení tepla, jo? Prostě něco, co se jako tak jako rozplizává blíže se k stacionárnímu stavu. Tak to jsou ty tři hlavní klasifikace teorie parciálních diferenciálních rovnic. Tak možná, že bych ale mohl ještě, než se vydám těm lidem, tady přeci jenom připomenout vám, kdo jste z matfizu, a říct si těm, co nejsou z matfizu, co je to ten čtvereček, tak abych napsal zlatým písmenkem, ne? Jako. Tak čtvereček je trojúhelníček mínus. Tady se napíše 1/1 třeba nějaká konstanta na druhou, pak to třeba bude rychlost světla, jo, ale nemusí být, a tady se napíše druhá časová derivace, tak to je čtvereček. Jinými slovy, když tady dáte to pole, rovná se nule, no tak to příslušný pole, které splňuje tohle, to se vám bude šířit jako vlna. Tak teď ještě bych měl přeci jenom říct, co je ten trojúhelníček. Trojúhelníček to není nic jiného než druhá derivace podle xové souřadnice, a když tam je symetrické, taky y a taky z, tak to bude vypadat takhle. Tak to je samozřejmě Laplaceův operátor, který se také někdy píše jako nabla na druhou, což je totéž jako nabla na bla. Uvidíme na dalších obrázcích různé notace, ne, to je špatně. Ano, nabla na druhou je tohleto. Tak trojúhelníček je, jsou dva opačný trojúhelníčka, mezi nimi tyčička, tak prostě a tak dále. Tak to je v podstatě ono. No takže teď jenom, proč tohleto platí? Tak pojďme si opravdu to platí. Pojďme vzít nejjednodušší vlnu, která vůbec je taková nejsnažší, která bude dána, že tam to moje pole je nějaká funkce f, to bude nějaká amplituda krát sinus, a každý ví, že vlna to ze střední školy je omega t minus kx, kde t je čas a x je prostor a omega k jsou nějaké konstanty. Tohle to je úhlová frekvence, tohle to je vlnový vektor nebo vlnové číslo a tohle to je amplituda, jak moc to kmitá. Tak to je, to víme ze střední školy nebo ze základní školy nebo odkud, že tohle to popisuje vlnu. Tak já jenom teď si ukázat, že tahle funkce opravdu splňuje rovnici, že čtvereček na to f je nula. No tak pojďme se o tom přesvědčit poměrně snadno. Možná nejdřív bych přepsal tady tuhle tu rovnici. To, co mám ověřit, je teda, jestli čtvereček na f je nula, což ovšem můžu přepsat tak, že co bude tady z toho Laplace? No tak, když to napsal na z nezávisí, jak to budou jenom druhé derivace. Takže já mám druhou derivaci podle x, neboli prostorovou změnu, prostorové změny, ne? A to musí být mínus rovno nule, tak já to přepíšu sugestivně naopak, jednou věc na druhou, a tady bude naopak druhá časová derivace té funkce. Ne? Takže já mám uvěřit, že platí tohle. No tak teď si jenom tady spočítáme ty první a druhé derivace, tak samozřejmě odsaď vidíme, že df podle dx, lidi by měli umět derivovat, když ne, tak si musí podívat do tabulek, že platí to, co teď říkám, že derivace sinu je kosinus. Co je derivace? Změna. No tak změna sinu je největší tam, kde je kosinus nejmenší a naopak a tak dále. Tak zkrátka, když to zderivuju, tak to bude a krát kosinus téhož, to už nebudu pořád opisovat, ten argument zůstane stejný, ale pozor, derivuju podle x, tak mi tady vyskočí mínus k ještě. No a když spočítám tu druhou derivaci, df podle dx na druhou, no tak to bude to též, ale pozor, derivace kosinu je mínus sinus, takže tady bude mínus a krát sinus téhož. A znovu, a protože derivuju podle x, vyskočí vnitřní funkce, takže tady bude mínus k to celé na druhou. Fajn. To mám levou stranu. Pravá strana per analogiam derivace f podle t bude zase a krát kosinus, co by to bylo jiný, ale teď pozor, derivuju podle t, tak mi to vyhodí omegu. Takže tady budu mít krát omega. No a když už počítám to ještě jednou, takže změnu této změny, takže udělám tohle, tak se zase dostane minus sinusovka krát to a, tohle se zreprodukuje a tady bude omega na druhou. Fajn, a teď to dosadím do téhleté rovnice. Takže já porovnám toto s tímto. Teď vidím, že toto se všechno takhle pokrátí, protože to je úplně stejný. Takže v každém místě, v každém čase tohle to bude, se vyfaktorizuje a platí to a je to vztah jenom mezi těma konstantama. Takže když to sem takhle rozsadím, tak zjistím, že tady nalevo jsem dostal k na druhou, se rovná, a tady napravo mám tohleto 1/c na druhou, to je odsaď, a tady mám tuhletu věc a tam zbylo jenom omega na druhou. No tak fajn. Tak teď už jenom stačí nafitovat ty konstanty a jako je to splněno v každém místě, v každém čase a splňuje to tu rovnici.
Ale podstatný je, že já to můžu přepočítat, takže to samozřejmě odmocním, ti zmizejí ty dvojky, jo? A dám to sem, takže já zjistím, že C není nic jiného než omega lomeno K. Takže bude to řešení, když platí tento unikátní vztah, ne? Fajn. Teď víme, co je omega a K. Omega je 2 pi lomeno T a K vlnové číslo vlnový vektor je 2 pi lomeno lambda. OK? No, tak to zkrátím ty 2 pi, převrátím to a dostanu krásný vztah, že to, ta konstanta, která vystupuje tady, jakožto čistě matematická konstanta, má fyzikální význam. A má fyzikální význam vlnová délka lomeno perioda, neboli kam se dostanu za jednu periodu. A vidělím to znamená, je to rozměr délka lomeno čas a je to tedy rychlost šíření, bingo. A to je vše. To je to, co jsem tady ještě chtěl v rychlosti odvodit, že ta konstanta C, která vystupuje zde převrácená kvadrátu, je speciální konstanta, a protože my víme, jaký je vztah pro omega a k a tak dále, což je tohleto, tak nám to dává rychlost šíření toho signálu. Toto je podstata té věci. Proto vlnová rovnice čtvereček na F je 0 vám dává vlnu, a to C, které tady vystupuje v tomto faktoru, je rychlost šíření té situace. Tak a teď to byla odbočka, omlouvám se na těch 5-10 minut. Kdo to věděl, mohl spát, kdo to nevěděl, tak stejně si budeme muset nastudovat ještě spoustu třeba nějaký jiný matematiky, fyziky. Ale na druhou stranu tady ten argument je prostě na půlku tabule. Tak pojďme dál. To, že máme vlny různého typu, na to přišli největší teoretičtí fyzikové minulosti. Newton, Maxwell a Einstein. Na každý z nich má v podstatě nějaké své vlny, že ve svém kontextu objevil nějaké prostředí, nějakou fyzikální veličinu ve smyslu pole, která splňuje čtvereček na F je 0. Splňuje vlnovou rovnici. Samozřejmě Isaac Newton je tvůrce mechaniky, tvůrce jako vůbec jako matematické teorie, že jo, fyziky a tak dále. Je spojen s pohybovými rovnicemi, s gravitačním zákonem a podobně. A on sám sice se moc nezabýval kontinuem, ale hned jeho následovníci aplikovali tyhle ty pohybové rovnice na kontinuum, Euler, Lagrange a další, a dostali vlny v kontinu, to znamená v mechanickém prostředí spojité. Tak to je Newton. Máme tam Clerka Maxwella, který je obrovský tvůrce teorie elektromagnetismu, který spojil dohromady v teorii elektromagnetismu, mimo jiné toho, že také vymyslel statickou fyziku, nebo pomáhali vymyslet. To jsou v dnešním zápise jeho rovnice Maxwellovi a jejich důsledkem jsou vlny elektromagnetické, že se dá ukázat, že tohle E a tohle to B splňuje čtvereček na F je 0. Jinými slovy, existují Lmak vlny. A Albert Einstein, ten vymyslel spoustu věcí, teorii kvant a tak dále, jistě to tady zaznívalo v minulých přednáškách, vymyslel speciálně a pak obecnou relativitu. A v obecné relativitě ukázal, že gravitace je zakřivení prostoru a času, a že to zakřivení za jistých situací, kdy to je slabý zakřivení a tak dále, splňuje čtvereček na to zakřivení je nula. Jinými slovy, předpověděl vlny křivosti prostoru času, které se šíří a bingo, jemu také vyšlo s rovností C, jako Maxwellovi úplně stejné. Jinými slovy, vlny elektromagnetické, které předpovídá Maxwell, tomu se chvilku dostanu, a vlny gravitační, které předpovídá Einstein, se šíří úplně stejně, úplně přesně stejně, ne jako něco plus malinko, jo, prostě z těch teorií, které jsou sformulované a ověřované, plyne, že Lmak vlny a gravitační vlny v prázdném prostředí vákuum se šíří stejnou rychlostí univerzální maximální rychlostí světla. Tak to jsou ti tři koryfejové a každý je vlastně spojen také mimo jiné s vlnami. Tak o tom Maxwellovi budu mluvit dál víc, protože mým hlavním tématem jsou dneska Lmak vlny. Ale pojďme malinko přeci jenom se podívat na ty mechanické vlny post-Newtonovi, teda přišel Euler, Lagrange a Cauchy a přišli s něčím takovým, co možná, když jste teď měli ten druhák, že jo, se mnou tu mechaniku, tak to tam jako bylo někde na konci v tom kontinu. Tohle je esence toho, jak odvodíme, že máme zvuk. Že tady ta hustota tohoto prostředí, tohoto vzduchu se šíří tak, že to splňuje tady tuhle tu rovnici, no to je přesně ona, ne? Je to nula, tak čtvereček rozepsaný na trojúhelníček a tak dále. Splňuje. Co je tady to ro? Ro jsou hustotní odchylky. Představme si, že tady máme nějaký základní hustotu, to je to ro nula. A k tomu připočtu nějakou malou perturbaci, trošku větší zhuštění, malý zhuštění oproti té konstantní hustotě. A z pohybových rovnic, což je tahle ta Eulerova rovnice, a rovnice kontinuity, což je zákon zachování hmoty, hmotnosti, odvodíte na pár řádcích, že hustota, hustotní odchylky od té průměrné se šíří rychlostí, kterou můžete přímo spočítat jako derivaci tlaku podle hustoty ze stavové rovnice a spočítáte přesně rychlost šíření těch zvukových vln, díky kterým mě slyšíte. Tak jenom technicky to není zas tak těžký, to je rovnice kontinuity, to je pohybová rovnice, uděláte tuhle tu aproximaci, fajn.
A teď jenom tohle je derivace rho podle t, tohle je dv podle t, na to pustíte ještě jednu časovou derivaci, na tohle jednu divergenci, dva členy se odečtou, porovnáte a máte to, to je na pár řádek. Tak nebudu teď rozebírat, ale prostě dá se odvodit prostě těmito kroky, když tak zastaveném slajdu v čase na YouTube se na to můžete pedlivě podívat. Podstatné je, že tady máme mechanický kontinuum, který se šíří tvaru. A teď ten Einstein, o kterém teda budu mluvit hodně příště, to vlastně celá příští přednáška za ten bude o gravitačních vlnách. Tak jenom tady chci připomenout, že Einstein na to přišel tak, že odvodil tu svoji teorii v roce 1915 a hned zápětí odvodil tu rovnici čtvereček na ty poruchy křivosti jsou nula, ale on to věděl už předtím. Už ve Vídni v přednášce v roce 1913 už jako tuší, že bude mít jako minkovského pozadivou metriku plus malinký poruchy nějaký. No a pro ně tady odvozuje, no bingo, podívejte se na to, čtvereček na Gemini. Gemini je ta metrika, ta porušená metrika, jo, něco jako ta změna té hustoty u toho Eulera. Tak jako máme plochý prostor minkovskýho a na tom nějaký malinký křivosti a ty malinký křivosti splňují čtvereček na to. A podívejte se, tady to je rozepsaný, derivace podle xyz druhá, časová, to je přesně ta rovnice, ne, jako. Když tam ještě přidá yz. Takže to už ví v roce 1913, jenom pak upřesňuje, jakýho typu ty vlny jsou, co je na pravý straně a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže to jsme jako před více než 100 lety a teď se vracíme k tomu, jo, tady dokonce mám zvětšený, tak ta část. Dokonce tady má napravo ten zdroj, takže nejenom nula, ale ten zdroj, který to budí. Okay. Tak to jsou ty mechanické a ty gravitační vlny. No, ale hlavním tématem je dneska jsou ty vlny elektromagnetické, takže o nich něco bych chtěl říct, kdy se objevily, v jaké podobě, zase tomu nechci věnovat moc času, protože to je zaznamenáno v jiné mé přednášce v tom komplementárním cyklu, který zase poběží za rok a byl před dvěma lety a tam mluvím speciálně o Faradayovi a Maxwellovi. Tak tady jenom taková jako esence toho všeho. Tak především světu byly elektromagnetické vlny zvěstovány přesně v této podobě. S těmito písmenky v této podobě. Takže když tam vidíte teda ten trojúhelníček na druhou, tak je to teda ten Laplace. Jo? Takhle to tenkrát jako píše Maxwell. A teď jsou tady jako, že to je ono, a tady jsou ty časové derivace, že jo, druhý. No? Tak v té době ještě nebylo zvykem psát parciální derivace, prostě všichni psali D normální, jo? Ale tak dneska bychom to přepsali parciální derivací a je to pro x, y na z a to je všechno. Teď jenom vy nevíte, co je k a mi, no tak mi je permeabilita a k je převrácená permitivita v podstatě. Jo? Když to k převedám na druhou stranu, tak vám to dává součin epsilon mi, jo? Nebo ano, jako permitivitu k permeabilitu. Jo? Okay. No a teď nevíte, co je mi alfa, který je tady i tady, mi beta, mi, no to je třeba xová, yová, zová složka magnetického pole. Takže on ukazuje, že všechny tři složky vektoru magnetického pole splňují vlnovou rovnici. A dokonce ukazuje, to je ta rovnice, že to je vlna příčná, protože tam je skalární součin mezi tím vektorem H a směrem šíření je nula. To znamená, je to vlna ne podélná jako zvuková vlna, ta Eulerovská, ale je to vlna příčná, E a B, kmitá kolmo na směr šíření, stejně jako gravitační vlna je příčná vlna. A šíří se také rychlostí světla. Tak toto je tak, jak to Maxwell napsal. A samozřejmě to byl výsledek dlouhého úsilí zjistit, co je to vlastně světlo. Takže to je celá historie optiky, kterou tady nebudu procházet. Možná ale vzpomínáte, že tohle jsem tady ukazoval na své první přednášce o té duze, tak nebudu to dál ukazovat, prostě někde o Descartes, Marcího, Grimaldiho, blablabla, Foucaulta, tak potom to teda zastřešuje v tom roce, řekněme, 1864 a pak v traktátu 1873, už to petrifikuje prostě, Maxwell přichází s tou svojí teorií, kde ví, že světlo a také Lmak vlna jiných vlnových dílek se šíří a E a B kmitá kolmo na sebe a kolmo na směr šíření. To už je opravdu obrázek od něj, to není jako nějaký naší moderní učebnic. Takže je to v roce 1864, já se k tomu datumu přesně ještě za chvíličku dostanu. Maxwell přijde na to a prezentuje svým kolegům z učené společnosti, že světlo, optika není nic jiného než příčné vlnění elektromagnetického pole, to znamená E a B, v každém místě, v každém čase a navzájem to je fázově propojeno tak, že se to šíří jako rozruch, přesně jak jsme tady ukazovali v souladu s těma rovnicemi. Okay? Teď ale jak je to s tou optikou? No tak jsou to takové vlny, jejichž vlnová délka lambda je dost malá a nemá moc velký rozptyl. Je to někde mezi 380 a řekněme 750 nanometry, to znamená, bychom to zaokrouhlili, třeba 350 až 700, jo, plus minus,
No já vím, to tak hodně, ale já to dělám ještě jako víc, je to v podstatě půl mikrometru, že? Tak jako 500 nanometrů tady někde uprostřed a to je půlka mikrometru, tak já nevím, milimetr to vidíme, mikrometry, na to máme takový ještě mechanický přístroje, ne, tak mikrometr, tak vezmete z toho polovinu a máte vlnovou délku typického světla, kterou mě teď vidíte právě, jo? A vy mě taky vidíte takhle jako na tyhle ty vlnový dílce, jako myslím v kameře, OK, tak to je ono. No a teď ale, protože odvodil Maxwell tu rovnici univerzálně bez ohledu na vlnovou délku, tak si vlastně už uvědomil a řekl si, no tak můžou být taky jiný Lmak vlny, který mají jiný vlnový dílky, kratší, delší a tím de facto předjímá celý spektrum Lmak, který pak bylo objeveno a využito fyzikou, astronomií a tak dále. Tak, samozřejmě on nebyl sám, měl významného předchůdce, jednoho z největších experimentátorů všech dob, Michaela Faradayho, tady ho vidíme na jednom krásném snímku, který v roce 1831, což je shodou náhod přesně rok, kdy se narodí Maxwell, takže Maxwell se narodí přesně v roce, po půl roku poté, myslím, ano, v září, ano, tohle to máme, ne, na jaře a v září pak jsou ty objevy, jo, indukce. A to je dokonce hned dva objevy po sobě následující. Faraday zjistil, že mezi dvěma cívkami je indukce, že tady, když pustím něco, tak se to tady projeví, a nebo když tady do té cívky začnu hýbat magnetem, tak se tam taky něco projeví, nějaký napětí tam bude, nějaký galvanický jevy. Takže v zásadě, no ale tak to znamená, že mezi těma cívkama musí něco zprostředkovat tu interakci. Ne? Když já tady pustím elektrický proud, tak za chvilku to cítí někdo, kdo není s tím spojený drátem. No ale tak to je ta představa, která se rodí, představa toho pole. Samozřejmě zpočátku u Faradaye a hlavně u Maxwella to ještě pořád je jako to pnutí v éteru. Pořád si to představili jako mechanický nějaký divný prostředí po vzoru Euler, Lagrange, ale teprve potom se ten éter jako zamezil, že vlastně není, že je samostatná entita, která zprostředkovává všechny tyhle ty jevy. Tak. Takže tohleto, to je už to pole, které se jako rodí ta představa v té době, tady v tomto případě je magnetické pole. To je autentický obrázek jako od Faradaye. To je fakt jako to, co udělal. Vzal želatinu, nasypal tam piliny, dal tam magnet a mu se uspořádalo a to je on. Každý vidí, od severního polu k jižnímu se uzavírají nějaké silokřivky, které jsou tečné k tomu poli a tak dál a tak dál. Tak prosím, koncept pole, elektromagnetického pole speciálně, se rodí v hlavě Faradaye. No a o generaci dál přichází tedy Maxwell, který ho tohleto osloví a dá tomu matematickou podobu. To je on. Našel správnou matematickou formulaci všech těchto jevů. Nejenom, že domyslel, že elektrický pole a magnetický a jsou tam ještě ty indukce a tak. A vymyslel, jak ty rovnice jako napsat, sformulovat a to jsou dodneska ty slavné Maxwellovy rovnice. Je to fenomenální výkon lidského ducha teda. Tak tady je máme. To je podoba těch rovnic. Třeba tohle je jedna z těch rovnic, kterou dneska píšeme takhle. Nebo tohleto, to je Ohmův zákon před Ohmem, že? Tohle to je jedna z Maxwellových rovnic, divergence de Jarrow, tohle je rovnice continuity. V nějakých těch jeho písmenkách, které vůbec nepřipomínají E se šipkou a B se šipkou. Člověk si musí zvyknout na ty různé komponenty XY ze subsaný různýma písmenkama a tak dále. Tak tady nějaký překladový slovník, kdybyste chtěli. To je tekrát, jak to psal a tak to píšeme dneska my. Za chvilku se na to člověk zvykne, co je co, jo. A tak dále. Tak tady nebudu rozebírat. O tom je ta moje komplementární přednáška, která bude za rok a je na YouTube, tak si když tak puste, ale pokud budete netrpěliví, nebo počkejte rok a já tady víc budu rozebírat ten formalismus. Jenom bych se stavil u toho, někdy se říká, že Maxwellova teorie se zrodila v roce 1865 nebo dokonce v roce 1873. To je nonsens prostě. Tato rovnice je z roku 64 a ten zmatek vzniká v tom, že on to přednesl ústně svým kolegům z učené společnosti v prosinci roku 64 a pak to vyšlo v prosídincích jako prostě tištěno až v roce 65. Takže zrovna kolem Vánoc. Takže proto je kolem toho zmatek. Já trvám na roce 1864 prostě. Možná bychom našli, že podstatná část těch rovnic byla dokonce o pár let dřív, ale tady je to shrnuto všechno na jednu. A potom teda ten rok 73, to je až ten traktát, to je to jeho dílo, které jsem tady měl, ten slavný traktát, no tak tam už to má ještě precizovaný, má tam ty kvaterniony atd. Ale to přichází 10 let poté. Jo? Takže já za zrod Maxwellovy teorie považuji 1864. To je jenom pro upřesnění. Když jsem dostal nějaký e-mail od někoho, kdo viděl můj YouTube a ptal se mě na to, jak to je, tak jsem to ještě jednou před speciálně dohledával. A trvám si na tom prostě, je to takhle, ať se uvádí literatura na Wikipedii, cokoliv. Pro mě je to tento rok, ale moc na tom nesejde. Ne? Tak pojďme se podívat na ty rovnice v dnešní podobě, nebudu je rozebírat, ale asi je znáte. Nebo z nich bude ten za měsíc skládat zkoušku, ne? Tady druháci, ne? Tak já vám to tady říkám, ale úplně v jiný notaci než kolega Krtouš. Protože on píše na blatečka, na blakříž, ne? Je to tak určitě, tak si dosaďte, že nabla tečka je div
a na Black Sheep je rod. Já mám radši div a rod. Protože hned vidím, co ten symbol znamená. Divergence je, že něco od někať utíká. Mám bodový náboj a šipky mířej pryč. Ne? Záporný náboj zase konvergence zpátky. A rotace, no rotace sama je nějaký víření. No tak když vidím div a rod, tak jsem schopen ty rovnice číst. Takže třeba tady ta rovnice nahoře, to je Coulombův zákon, který říká div D je rod, to znamená Dčko míří od nábojů. Jinými slovy, zdrojem elektrického pole jsou náboje. Okay? Tady hned vidím, že magnetické pole nemá žádné zdroje. Tam nejsou žádný zdroje, nejsou žádný magnetický monopoly, jenom dipoly, jak víme. To znamená, silokřivky magnetický nikde nezačíná, nikde nekončí, jsou všichni uzavřený. Tak to je tady ta strana těch rovnic. Mimochodem, tohle je samozřejmě Coulomb Gauss, tohle je Peregrinus už někdy ve středověku a tak dále. Tady máme ten Faradayův objev, ta indukce. Když se v čase mění magnetický pole, tak víří elektrický pole. A když tam dám drát, tak se tam bude indukovat napětí. Ne? Tak nádhera. To je nejobecnější tvar, který platí v celém vesmíru. Od věku prostě tahle ta rovnice platí, že časová změna magnetismu je víření elektriky prostě. V této nádherné podobě pomocí operátoru. A tady máme komplementární rovnici rotace H je ne, D plus J, tak to je vlastně Ampérův zákon. Takže všechno bylo známo před Maxwellem, jo? Ale Maxwell měl tu geniální nápad vymyslet tyhle rovnice a hlavně tam dodat tenhle ten člen, o kterém nikdo netušil. Aby mu platila rovnice continuity, to je zachování náboje. Tak se nám nutně musí dodat tenhle ten člen, který je komplementární. Časová změna magnetismu je víření elektřiny, časová změna elektřiny je víření magnetismu. Aby to bylo krásně komplementární. Okay? No a tím to uzavřel. Toto je ten primární objev Maxwellu. Posuvný proud. Prostě. Časová změna Dčka se musí dodat do Ampérova zákona a pak to všechno začne fungovat. Začne to fungovat správně a předpoví to vlny. Protože když tam tohle to nebylo, tak žádný vlny nemůžou být. Takže to je tak, tím se dostávám k tomu tématu. Tak prosím. To předpovídá hned ve stejném článku, to je důležitá věc, tyhle ty rovnice, co jsem vám tady ukazoval, to je z kapitoly 3, myslím, toho článku z roku 64. Tak on formuluje celou novou teorii, sjednotí elektromagnetismus a ještě optiku, a jemu to nestačí prostě, tak se rovně ještě udodí tu novou rovnici. Okay. Tak to udělá, tak tento, v tomto smyslu odlozuje ze svých rovnic, co? No, čtvereček nad magnetický pole je nula. Ten zápis těch rovnic, co jsem ukazoval, dneska to píšeme teda takhle, to je rozepsáno, to co mám tady na tabuli. To znamená, z Maxwellových rovnic sám Maxwell odvodí hned v zápětí, okamžitě. Na jedné stránce v podstatě užití nějaký identity, kterou si uvědomí, že jeho magnetické pole, a taky elektrický, to je duální, splňuje vlnovou rovnici. Tím předpoví vlnu, že to nově vytvořené prostředí, který není mechanický, on si sice myslí, že to je éter, ale pak se stává samostatnou entitou, elektromagnetický pole, může nabývat různých stavů, může být statický jako náboj a kolem bude všechno statický, no, ale taky se může rozvlnit. Může být dynamický a když je dynamický, tak se bude předávat ten rozruch stejně jako na tom vlnostroji. Jenom to nebude výška toho daného mezikruží, ale bude to I a B od R a T. To je takhle jednoduchoučký, tak to tady, no ale podívejte se, co on udělá. On samozřejmě ví, to, co jsem tady schválně odvozoval, proč jsem to dělal, že ten koeficient, který on tady odvodí, který on má K lomeno mí 4π, to je tady ten koeficient, tak to je rychlost šíření. Proto jsem to tady dělal. Takže on vezme Maxwellovy rovnice svý, které byly odvozeny tak, že tam vstupuje permitivita, permeabilita, prostředí, vákua, takže to jsou praktiku měřitelné veličiny. Jo? To jsou prostě fakt jako měřitelné věci tady v laboratoři. Ty konstanty tam dosadí a spočítá si tu rychlost šíření a vyjde mu, bingo, co byste asi čekali, vyjde mu rychlost světla. S nějakou chybou samozřejmě, měření 310 tisíc kilometrů za sekundu, místo 300 dneska, že jo? Tak ale v rámci chyb měření je to fenomenální předpověď. Jinými slovy, uzavírám celý tu story prostě. Vymyslí rovnice, teda vymyslí ty správné veličiny. Na tu představu toho pole, fajn. Vymyslí ty správné rovnice, doplní tam ten časovou derivaci toho Dčka. A teď rovnou to zmanipuluje a vyjde mu, že se to šíří v podobě vln, spočítá rychlost šíření těch Lmach vln a zjistí, že to je rychlost světla. To nemůže být náhoda. On sám tady říká, shoda těchto výsledků, to je překlad. Shoda těchto výsledků zřejmě prokazuje, že světlo a magnetismus a elektřina taky jsou projevy téže substance. A že světlo je elektromagnetický rozruch šířící se polem dle zákonu elektromagnetismu. To je prostě věta, která by měla být vytesaná na parlamentech světa prostě a na všech telekomech a já nevím, na ústředí internetu, jestli nějaký existuje a prostě. Protože nebejí tyhle ty věty, tak nic z toho není prostě, rozumíte? Nebyla by moderní civilizace v dnešní podobě. Jo, měli bychom parní stroje, možná bychom měli spalovací motory, ale neměli bychom nic z telekomunikačních civilizačních výdobytků prostě. No, tak to se odvíjí od toho, že si Maxwell uvědomil, že světlo je Lmach vlnění.
a tak dále. A tím předpověděl samozřejmě spoustu dalších věcí. Tak v tom traktátu už to má podrobně rozvedený, tak tady má ten obrázek, teď ví, že to je jako transverzální a tak dále. Dokonce tady má D'Alembertovo řešení, jo, libovolný profil x minus ct a x plus ct, prostě, tak v zásadě prostě. V podstatě už má naše učebnice, ne? To jsem vytáhl z nějaký gymnaziální učebnice, tak to je ono. To má Maxwell v roce 73, před více než 150 lety. To je fenomální úspěch lidského ducha. Tak. A to, že se to může šířit v podobě vlny, no, tak máme nějaké antény, vysílací, přijímací, wifiny. Dneska máme každý mobil v kapse, tak to je prostě to je dědictví tohodle. Jako bez toho by to nebylo. Nikdo by to nehledal, nikdo by o tom nepátral, nikdo, trvalo by to století, než bychom na to přišli, tak někdo jiný by přišel mezi tím, Lorenz, Einstein. Kdyby Maxwell nedělal elektromagnetismus, tak by to asi udělal třeba Einstein. Ale kdyby musel Einstein dělat elektromagnetismus, tak by neudělal teorii gravitace a speciální relativitu, protože to oboje odkoukal z elektřiny a magnetismu. No, tak je to složitý příběh, který na sebe navazuje. Tak teď už pojďme to uzavřít, dlouhý povídání. No. 3/4 hodiny. Dobrý, tak jako. Já když tak můžu dělat přestávku a ta 3. hodina, uvidím, jak to bude dlouhý. Tak, fenomenální velké sjednocení, ne úplně první v dějinách fyziky. První velké sjednocení udělal Newton, když sjednotil pozemskou a nebeskou mechaniku, že prostě tady máme stejný zákony, M krát A je F, jako ve vesmíru, prostě Keplerovy zákony tam a Aristotelovy zákony tady na Zemi byly úplně neslučitelné, totálně. No a on to sjednotil, takže nebeskou mechaniku a pozemskou mechaniku sjednotil. Samozřejmě s pomocí Keplera, Galilea a spousty dalších lidí. Ale v zásadě to bylo první velké sjednocení ve fyzice. Vůbec na samém začátku. Že na nebi a tady na Zemi platí stejný zákony mechaniky pohybu. Jenom tady jsou složitější, protože máme tření. A tak dále. Tak OK. A to druhý obrovský sjednocení je právě Maxwellovo sjednocení. Proto ty tři koryfejové. No, prostě. Newton, Maxwell a Einstein. Prostě. Tak ten Maxwell sjednotí elektronu s magnetismem, který do té doby byly oddělený. A ještě k ním jako bonus přidá optiku celou. Prostě. Si uvědomí, že optika je podmnožina elektromagnetismu. Tak to je fantastický. Tak. Umírá velice záhy, bohužel. V roce 1879, takže mu nezbylo moc let, aby tu svoji teorii dovedl dál do nějakých dalších důsledků. Tak to pak museli zapropagovat jeho jako žáci a následovníci, především v tom prostředí keltským. Scott, že on byl Scott původem, že? Takže Scottové, Irové a tak dále. A pak taky na německé půdě na kontinentě hlavním propagátorem té teorie je Hertz. Bez Hertze by asi nebylo dneska to, co máme. On přepisuje ty rovnice, takže Fitzgerald, Lodge, Heaviside, to je ten keltský okruh a pak samozřejmě Heinrich Hertz. No a to je ten člověk, který objeví, že to existuje, že Hertzovy pokusy asi všichni vědí, že prokázali jiskřičky, něco vybudili a ve vedlejší místnosti jsme to mohli zaznamenat. A pak se ty jiskřičky přenášely dál a dál, bezdrátový telegraf, přes Atlantik už máme signály Morzovkou 1901. To šlo fakt krás na nás, pak už trvalo 20-30 let, než jsme měli rádia a radary a televize už pak taky a telekomunikaci a mobily a internety a prostě a tak dále. Víte, jak dávno jsem kreslil ten obrázek, to ještě obrazovky vypadaly takhle, jako jo, prostě. A nevím, kde je tam ten, dneska to máme v kapse všichni tohleto vlastně, ne? Jako. OK, tak to samozřejmě je základem telekomunikační společnosti. Bez toho bychom, byla by lepší nebo horší, kdybychom neměli tohleto všechno. Já nejsem staromilec, já jsem rád, že to máme, ale musíme to mít pod kontrolou. Ne? Musíme to mít pod kontrolou a jako nesmí to zneužít žádný diktátoři, to je důležitá věc. OK, tak. OK, pojďme dál. Tohle to ale není mý dnešní téma. To bylo jen takové jako ve zkratce to, co vykládám víc na té komplementární přednášce obrok. Dnešní téma je chvála těchto vln, že existují a že je můžeme dekodovat za to, že nám umožní nahlédnout do hlubin vesmíru. To je mý dnešní téma, ne co z toho všechno vzešlo kreskýho tady na Zemi, ale jako co jsme zjistili ve vesmíru a o tom si povídat. To je ta chvála vln. Tak především hrají úplně klíčovou roli, protože v podstatě o vesmíru všechno, co víme, víme z 99,9999, a teď bych se mohl hádat, kolik míst, procent víme díky tomuto, díky Elmak vlnám. Nemáme žádný jiný prostředek, jak zjistit něco o vzdálené galaxii nebo hvězdě. Někdo tam nikdy nedoletí. Jako. I s těma planetama je to těžký. Někam letíme na hranice soustavy desetiletí a funguje nám to, mezi tím zastarají ty technologie, něco tam vyfotíme, někde přistaneme, už se to nepovede a prostě. Takže vlastně, když se díváme za sluneční soustavu kamkoliv, tak nemáme nic jiného. Ne, docela pravda. Občas přiletí pár neutrin, že musíme čekat třeba 100 let, nebo 50 let, jako z nějaký supernovy. A teď už máme ty gravitační vlny, to je úplně jiný okno. O tom budu mluvit příště. To je úplně jiný posel, jo, o vesmíru. Ale to jsou všechno zatím takové jako skromné, jako být zajímavé věci.
absolutně všechno, co víme o hlubokém vesmíru, je díky Elmak vlnám. A proto jako o nich tady tak hovoří. Tak tady máme spektrum magnetických vln z takové učebnice dětský z roku 86 Josefa Klečka, mýho velkého učitele, z Ondřejova. Tak dneska bychom mohli říct, že koukáme na vesmír ve 100 oktávách. Tady máme tu viditelnou oblast, jak jsem tam psal, někde od těch 350 do 700, nebo 750, nebo od 380, můžeme se hádat, kde jsou ty meze, ale v zásadě to je jedna oktáva. Abych to zaokrouhlil, já nevím, třeba 400 až 800, aby se to líp počítalo. Je to fialové světlo a červený prostě na těch hranicích. Když uděláte podíl těch extrémních vlnových délek, který fakt vidíme vlastně očima, tak je to jedna ku dvěma. Hudební analogii, oktáva. Takže můžeme říkat, že koukáme viditelně na jedinou oktávu toho Elmax spektra. A samozřejmě, když půjdeme k delším vlnovým délkám, tak tam máme infračervenou dlouhou oblast, teplíčko a takový a tak dále. Pak máme mikrovlny, ty máme v našich troubách, v kuchyni a tak dále. Ale taky ty mikrovlny dělají tady tu Wi-Fi všude a tak dále, že jo. To jsou centimetrový vlny v podstatě, decimetrový a přecházíme do radiových vln, kde máme televizi, rozhlas, ty všechny vivky a něco všechno. Tak jdeme k vlnovým dlouhým dílkám, tak to už se dostáváme k nějakým třeba dlouhým radiovým spanutím na slunci, jo? Nebo tak nějak. Tam to jsou ty nejdelší vlnové dílky, co chytáme někde nějakýma radarama. Tak. Okay. Takže máme od světla infračervený, mikrovlnní a radiový vlny. A když půjdeme na druhou stranu, tak máme samozřejmě ultra, ne infra, ale ultra fialový, to jsou kratší vlnové dílky, to je to, co nás opaluje, ozon, neozon a tak dále. Že jo? A pak to přechází na ty rentgenovské a ty nejtvrdší vlny jsou gamma vlny. Tak všimněte si, že o nich nevoříme jako gamma vlnách, ale spíš gamma fotonech, ne? Gamma částicích, protože tam už ten dualismus vlnový je takový, že ono se to spíš chová jako žmolek energie a hybnosti a už ne jako vlna. Jo? Prostě to je ta kvantová dualita, tady se projevující. Všimněte si, jak ten Kleček krásně nakreslil ty fotony, ne? Ten dualismus tam prostě je, že to je jako je žmolek, ten foton je lokalizovaný, ale v něm je ta vlna, jo? A ta vlna se postupně jako natahuje, to samozřejmě není to v škále. Tak jestli chcete dětem kreslit fotony, tak doporučuji takhle prostě. Jako. Něco a v tom je vlnička. Protože... A to, co se projeví, záleží na tom, co s tím děláme, jak to měřím, interakce, kvantové měření a teď. Tak. Když se ale podíváte na tady ty vlnové délky, 10 na minus 11 metru až po 10 na 7 metru. A nebo komplementárně kmitočet, což je vlastně převrácená hodnota. Tady máme herci, terahertzi, gigahertzi, blablabla. Tak si spočítejte tady ten rozsah, udělejte podíl toho ku toho a dostanete těch zhruba 100 oktáv, protože binárně, že jo, to je jedna ku dvěma, teď vezmete logaritmus dvou a prostě blablabla. Takže já jsem trochu přehnal, zaokrouhlil, je to řekněme 60, 80 oktáv, jo. Ale aby to bylo lepší, tak dám tu stovku. Jo. 100 oktáv místo jedný. A to je poselství, to je výdobytek posledních 100 let. Ještě před 100 lety, v roce, tak co to je před 100 lety? 1923, ne? Nikdo neměřil radiový vlny ze smíru. Nikdo. Trošku jsme koukali infračerveně a možná malinko ultrafialově, ale bylo to tak jako... Jo, tak pořád ještě před 100 lety jsme koukali tou jednou oktávou. Jo, neměli jsme už jenom oči, ale měli jsme přístroje nějaký. Fotografické desky, já nevím co všechno, ale za těch posledních 100 let jsme to takhle jako zvětšili, úplně fenomenálně. A to, co jsme se dozvěděli ve smíru, je, že vůbec není statický, obyčejný, takový úplně nudný, prostě homogenní břečkaní, občas nějaká hvězda, ale to je pěkně dynamický, občas teda je to extrémní, jo? Prostě tam srážejí jako černý joury a nevím, prostě jako bouchají tam hvězdy a jako rodějí se nový. Bouřlivě a to všechno během pár set milionů let po vzniku velkého třesku, celý vesmír se zrodil z nějaký žhavý věci. Wow. Zdraví o něčeho. Tak to je všechno výdobytek teprve 100 let. Prostě před 100 lety tohle všechno byla fantasmagorie. A dneska máme velkou jistotu, protože to je vědecký poznání, které je navzájem propojený, opřený navzájem o experiment, teorii a tak dále, že to je hodnověrný obraz světa. Ne nějaký blábol prostě, který je fantazie prostě. Tak. Nejprve samozřejmě byla ta optická astronomie. Tak se vraťme zase do historie. Pozorování v tom viditelném oboru, v tomto rozsahu. A to ne od nepaměti. Od nepaměti. Tak zase, až za rok budu znova povídat o vzniku vědy, tak budu říkat astronomie, matka fyziky. Prostě. Tak, takhle se jmenuje ta přednáška, ta komplementární, kde budu ukazovat ty neolitický a paleolitický observatoře a prostě šutry a ty mají přesně záměry k východu západu a k východu slunce a měsíce během roku a slunovraty, lunovraty a tak dále. Tak to můžeme sledovat 5, 10 tisíc let zpátky. Takže to o tom nepochybujeme o tom, že lidi sledovali vesmír se jima očima a že jim hledali nějaký řád.
Ale pozorovali pořád pouhýma očima. Máme samozřejmě jenom to omezené pásmo a hlavně máme malé rozlišení. Říká se, že za ideálních podmínek někdo dokáže rozlišit jednu uhlovou minutu. Jo? Což je tak zhruba rozměr největších kráterů na Měsíci. Kopernikus mám zhruba tak jako kolem jedné minuty. Tak já jsem ho v životě neviděl ani jako mladý, na tož teďka prostě. Jo? Tak já nevím, jestli někdo z vás někdy viděl kráter na Měsíci. Vlastníma očima, myslím teďko, jo. Jsou tak přesně na té hraně, jako, jo, prostě, tak jako možná v minulosti měli lepší zrak a nebylo znečištění světelný, tak třeba někdo viděl nějaký kráter na Měsíci, tak samo o sobě jsou tam ty moře v uvozovkách, tak to samozřejmě bylo impresiv, jo. OK, tak to je rozlišení oka, no a nemůžeme vidět nic menšího. Za chvilku vám budu ukazovat obrázky, že dneska koukáme na 10 úhlových mikrosekund. Wow. Jedna úhlová minuta, vidíte 60 je vteřina a my jsme dneska už 6 řádů pod tím. Tak na to jsme potřebovali nový oči, ne? Jako naše přístroje. Budu ukazovat, který. Jako zrovna. Ale samozřejmě to byla dlouhá cesta. První revolucí byl dalekohled. Ne? Každý ví, zkoušku z optiky, někteří jste dělali nedávno, tak dalekohledy jsou různého typu a umožňují nám v zásadě úhlově zvětšit věci a současně jako zjasnit to, protože když sbíráte světlo z takovýhle čočky, tak to je víc než vaší pupily a tudíž vy vidíte něco, co byste neviděli, protože to je málo jasné, ale současně to vidíte větším rozlišení. Tak to je jako hned dvě věci v jednom a to je revoluce dalekohledu. A samozřejmě každý ví, že je spojená s Galileem. Takže Galileo Galilei byl první, který systematicky se koukl na nebe skrz dalekohled, který byl tenkrát novej. Zdá se, že ho vymysleli někde v Holandsku, prostě nejdřív byli jo, v podstatě jako ty cykly, nebo prostě něco jako brýle a někoho napadlo dát ty dvě čočky za sebe, který tenkrát uměli pěkně tam jako brousit. Oni tam brousili různý drahokamy, tak uměli brousit i ty čočky, tak prostě proto v Holandsku. Když se o tom dozvěděl Galilei, tak řekl jo, a sám si vyrobil dalekohled a začal koukat. Poprvé a zaznamenal to a sdělil nám to. Vytvořil několik dalekohledů po roce 1609. První zvětšoval 8x a ten další pak docela 20x, no tak to už je to solidní jako prostě rozlišení. Jo? Jako, já mám nahoře triéder a ten má, myslím, 8x zvětšení a to je tak maximum, co udržím v ruce, protože pak už nemá cenu to mít větší, protože se vám klepou ty ruce tak, že nic nevidíte, musíte si dát nějaký stativ a tak dále. A samozřejmě to rozlišení, ta světelnost je pak zase menší, záleží na tom, jak je ta velká čočka a tak dále. Takže 8x zvětšení je běžný zvětšení triédru prostě, jo? Tak neměl tak kvalitní věc jako dnešní triedry, to jako ne, ale bylo to docela solidní. Tak tady ho máme jako na pozdější soše a tady zatím máme ten jeho daleko. Tak to je ono. Co udělal? Tak první Galileo objevy, který viděl hned první noci. Prostě. Když se podíval, tak viděl především, že Jupiter má kolem sebe satelity. Ty 4, dneska říkáme ty měsíce. On je pomenoval samozřejmě na počet svého chlebodárce Medičejský, že byl tenkrát ve Florencii, tak prostě Medičejské hvězdy, ale dneska jim teda říkáme Galileovy měsíce. Je to teda jo, Europa Ganymeda Callisto. Že? A ty běhají docela blízko toho Jupitera, takže běhají poměrně rychle, takže během několika dnů jako to oběhnou, takže on pozoroval ty změny. Viděl nějaký hvězdičky nový, který předtím ho neviděl kolem Jupitera a druhý den to bylo jinak a pak to bylo jinak a pak to bylo jinak a hned mu došlo, že běhají do kolečka, že vlastně Jupiter taková malá sluneční soustava. Nádhera. To úplně nabouralo samozřejmě všechny představy aristotelovský, ne? Protože tam mělo být něco dokonalého a žádný takový věci tam neměli být. Dále obíhají teda kolem něj. Samozřejmě koukl na měsíc a viděl tam nejenom teda ty moře, ale viděl tam ty krátery a prostě hory a stíny a ty se proměňovaly, jak se mění ty fáze měsíční. To muselo být uchvatný. Dokáže si to představit, že někdo poprvé koukne na nebe a ví, o co tam jako může jít a teď to všechno se mu zjevuje. A je první, kdo to vidí. Tak není se co divit, že pak napsal tu úžasnou knihu, která se jmenuje Hvězdný posel. Jo, prostě. Sidereo Nuncio. Viděl, že Mléčná dráha, což od nepaměti lidi viděli, že je nějaký takový jako prosvětlený pás nad náma, který se otáčí, že je spousta hvězd. Takže rozlišil vlastně zevnitř viděnou galaxii. Že? Tak to je on. To je rok 1609. A potom v dalších jako letech a měsících viděl, pozoroval Venuši a viděl, že má fáze. OK, to možná mohl vidět už někdo třeba v Egyptě nebo v Mezopotámii dávný. Ale on viděl pečlivě, jak se mění ty fáze v průběhu roku. A viděl všechny fáze Venuše. A to úplně zničilo ptolemaickou soustavu. Prostě. Aristoteles nemůže předpovědět jako žádným způsobem, že Venuše má všechny fáze. Tak proto teda jako máme kopernikovskou a další revoluci, že? Galileovskou a keplerovskou a newtonovskou. Tak objev prstence kolem Saturnu, že? To je slavný příběh. Že? On se podíval na Saturn a najednou viděl, že kolem jsou dvě hvězdy. Vlevo a vpravo, nebo nahoře a dole, měl otočení.
Samozřejmě on měl vadu toho, takže on neviděl ten prstenec, ale viděl zjasnění vlevo a vpravo, takže napsal, že nejvyšší planeta, což tenkrát byla ta poslední planeta Saturn, je trojitá. Že? Tak to je ten slavný akronym, on to zakódoval do takového jako přeházených písmenek a ptal se lidí, jestli vědí, co to znamená. Typická věc jako v té době. Takže objevil vlastně Saturnův prstenec, ovšem nevěděl ještě, že to je prstenec, neměl takový rozlišení. A pozorování slunečních skvrn, jasný, prostě slunce není dokonalá koule. To by se Aristoteli vůbec nelíbilo, ne? A jako církvi v té době se to taky vůbec nelíbilo samozřejmě, protože najednou slunce není dokonalá koule, ne? Prostě najednou jsou tam nějaký fleky, ty se měnějí, otáčejí, Takže nad náma není nebe dokonalý, prostě není, jako. To nebe není dokonalý, prostě. Tak je nebe, co to vlastně je? Tak to je ta silková revoluce. Tak zvěstováno hned další rok Sidereus Nuncius, vězný posel. Březen 1610, frontispis, slavný obrázek, tohleto, můžete to přečíst. 550 výtisků, to je solidní náklad, okamžitě rozebrán. Prostě to byl totální jako komerční úspěch a je to součást vědecké revoluce a moderního světa. Tohle to samozřejmě stojí na začátku toho všeho. Tady máte autentické obrázky, jako, z kterých pak se dělají ty dřevoryty, které jsou v té knize. Viděl, sledoval, to je den 1, den 2, den 3, den 4 a tady má hodinu 1, 4, 5. Takže tady má několik dní po sobě, 12 dní a nějaký hodiny a tady vždycky zakreslí, kde je ten Jupiter a tady, kde jsou ty 1, 2, 3, 4 puntíky a oni se mění na škále několika hodin. Prostě. Takže samozřejmě hned mu dojde, že to jsou prostě ty 4 měsíce. My je vidíme v podstatě v rovníkové rovině a spočítá oběžní doby. A prostě. Tak to je jeho původní náčet, on takhle uměl hezky kreslit a psát. Jeho rukopis toho díla. Nebo takhle nakreslil, vylavíroval. To je nádhera, ne? Prostě. Takhle koukal na měsíc. A byl tak skvělý kreslí, že to takhle jako namaluje. A pak se to otiskne, ne? Tak to je úžasné. Tak to je, vidíte, ten kráter. To je možná ten Koperník třeba, já nevím. A to je jeho rukopis. To je dneska v Galileově muzeu ve Florencii. Dneska to máme v krásném vydání v češtině. Prostě nedávno. Rok 2016, to není ani 10 let, manželé Hadravovi, Petra Alena Hadravovi, dokonalým způsobem přeložili a okomentovali vězního posla prostě do češtiny, včetně těch obrázků, co tam dělal, těch dřevorytech, ty tam jsou. A tam jako kolega, docent Hadrava, který je vynikající astronom, tam píše prostě jako ty detaily. A on dokonce napočítal dnešní polohu těch měsíců v tyto dny, protože dneska máme dokonale zmapovanou nebeskou mechaniku a víme, jako, jak je velký Jupiter a jaký tam působí poruchový síly. A napočítal, jaká byla pozice Jupiterových měsíců v těch dnech roku 1609. A porovnává to a v rámci chybměření to perfektně sedí s těma puntíkama. Jo. Tak jako, to není fake, to je opravdu, jako ta fyzika funguje. Jo. Prostě, tak proto chci říct, že tohle je velký překlad. A ještě k tomu jako bonus přeložili Keplerův rozpravu. Kepler je v té době tady v Praze, dozví se o těch objevech. A napíše rozpravu, prostě odpověď jako s tím vězným poslem, jako odpověď na toho posla, to znamená vlastně dialog nebo reakci na toho Galilea, strašně to podpoří, prostě, protože to zapadá do jeho představy světa. Kepler byl od začátku přesvědčený Koperníkovec a tohle to prostě úplně zapadá do Koperníkova obraz. Takže Kepler byl tady v Praze nadšen tím, když se mu v roce 1610 dostal do ruku tyhle ty výtisky. A to je tady vydáno současně, takže to je dvojkniha. Galileo a Kepler. Tak pojďme se ještě podívat do ty Florencie, možná si vzpomínáte, já jsem to ukazoval na přednášce před pár měsíci, ale já to znova ukážu. Tohle je Florencie, tady teče Arno, to je Pente Vecchio, ten starý most a tady máme to náměstí, kde je David, že jo, a tohle je Galerie Uffizi. A tady je ten slavný dom, baptisterium, kde jsou ty první dveře, že jo, který má celá renesance, že jo, tak to je renesanční město. Tady je mimochodem Santa Croce, to je takový velký kostel a klášter. A tam jsou vlastně dneska pochovaný, že tam Machiavelli a je tam ten Galileo a vlastně spousta slavných lidí je pohřbená tady v tomhle kostele. Podstatný je, že tady vedle ty galerie slavný Uffizi je tohle ten domeček a tohle ten domeček je právě to Galileo muzeum. Muzeum historie vědy. A stojí za to prostě ho navštívit. Florencie sama o sobě stojí za návštěvu, prostě za jakýchkoliv okolností, ale když už tam jednou budete, tak kromě těch slavných atrakcí, tak zajděte do téhle budovy. Tam bude málo lidí a že si tam v klidu užít historii vědy a spoustu krásných věcí. No, uvidíte tam samozřejmě kromě bysty Galilea, která je pozdější, uvidíte ten jeho dalekohled. No. To je on. To je ten dochovaný první dalekohled. A tady je pak maketa toho druhého, toho většího. A tady, v této speciální plaketě z ebenu a ze slonoviny, to by dneska už nikdo nemohl udělat, že? Ze slonoviny a ebenu. Vlastně. Tak to je taková relikvie, tam je ta první čočka. Tam je ta první čočka, kterou koukl na to nebyl v roce 1609.
Je tam udělaná krásná maketa, jak to tenkrát udělal ten dalekohled. Je to z takových dřevěných tyčinek slepený dohromady, jo? Na konci jsou takový dřevěný, takovýhle větší, je to celý krásně v kůži. Medičejský byli bohatý, tak mu na to dali peníze, dokonce jsou takhle pozlacený. A prostě, tak. To je krásný přístroj, ne? Jako. Dneska dáváme miliardy na různý přístroje, tak tady se taky dali velký peníze tenkrát na to, aby se postavil první daleko. Takhle to je v detailu prostě, jo, takhle ten objektiv a ten okulár tam jsou takhle jako připojený. Tady vidíte ten původní okulár a tohle je původní čočka. Teda nevím, jestli ta čočka je původní, ale rozhodně ten konec toho daleko, a tohle je původní čočka. Dneska je prasklá, jo, tak proto je tady tato prasknutí, ale to je ona, tak je to asi takhle velký jenom prostě. Tak to si vybrousil Galileo nějak sám, byl strašně zručný a koukl na nebe. Tak to je příběh. A znovu tady ten detail, tak to je jako, mimochodem, když ho budete hledat, je to hned na začátku, sál 7, prostě, tak tam vejdete v prvním patře. No a tím to nekončí, tam jsou další sály, sál 9, tam najdete takovou sbírku, prostě, protože samozřejmě, co lidi rád dělali, dělali lepší a větší a daleko hledy, ne, tak tyhle ti pánové, třeba Torricelli, že jo, a další, tak tam je takováhle výstavka takovýchhle pradávných, krásných dalekohledů, post-galilovských, jo. Je tam spousta jiných věcí, prostě armilární sféry, prostě, globusy, jako. Vakuový pumpy, že jo, Torricelli a teď prostě, no, úžasný, to je prostě malý dítě, jak jsem tam byl, prostě, to je jako technický muzeum vědecký, prostě par excellence, jedno z nejlepších na světě, myslím. OK. No a tak pak to následovalo, já teď musím jako urychlit, že jo, tak to jsme v tom 17. 18. století, no a technický byl větší a větší, že jo, místo dřevěných začal dělat kovový věci, ty jsou stabilnější, že jo, prostě, to souvislo samozřejmě s průmyslovou revolucí a železářstvím, že jo, a tak dále, že jo, jemná mechanika, že jo, to všechno je součást jako technického vývoje lidstva, jo, který to umožnili. Tak stále se zvyšovaly jako přesnosti, větší rozlišení a slabší objekty samozřejmě tím mohli vidět, ne? Takže větší, delší dalekohledy, větší rozlišení a slabší objekty. Pořád stejná písnička. Tohle jsem tady ukazoval před těma dvěma měsícema. To je Ole Rémr v roce 1675, kouká do svého dvoumetrového dalekohledu a kouká na ty Galileové měsíce, že jo, objevený nedávno, 50 let předtím, a kouká, dělá to, co ten Galileo počítá, jak ta doba oběhu, a on zjistí, že není pořád stejná, že se v průběhu pozemského roku mění, natahuje a zkracuje. No a to víme proč, protože když jsme tady, tak to vidíme odsaď, a když jsme dál, tak to musí ještě uletět těch pár minut navíc, že jo, ten signál, protože se šíří konečnou rychlostí, to správně interpretuje a zjistí rychlost šíření světla. Vzpomínáte, EMC na druhou, tak to C-čko, Ole Rémr, tak má 2,5metrový dalekohled, tady ho máme, už jsem to ukazoval, a je to teda v Kodani. Tak to je jeden z těch dalekohledů, který umožnili poprvé změřit rychlost světla, to znamená zjistit tu konstantu a ověřit teda, že to světlo skutečně se šíří takhle. Tak fajn. No ale ve stejném roce v podstatě, to je 75, rok 73, Hevelius v Daňsku má takovýhle monstrum. 45-metrový dalekohled, jako. Asi se musel rozblbě ovládat, jako. Co dělali, když se ta země otáčí, tak to nebe nám putuje nad hlavou, tak se to museli furt nějak natáčet. Wow, to není paralaktická montáž, jo. Tak tady podívejte se, kolik lidí kolem se skupilo. Tak buď jenom koukali, co to je za šílenost, jo. Nějaký stroj na rozbíjení hradeb, nebo co. A nebo je tam prostě pozval, aby se stal slavným. Tak stal se slavným samozřejmě. Hevelius je slavný astronom té doby. S takovým nešíleným 40-metrovým monstrem. A pak to pokračovalo dál. Tak to se ocitáme, já nevím, po stole dál, tak jako musíme se podívat, kde jsme. Jsme v době francouzské revoluce, 1789, ale jsme v Anglii, tak tam žádná revoluce nebyla. Tak tam Herschel postavil takovýhle šílený dalekohled. Ten samozřejmě není čočkovej, to je jako Newtonův. Zrcadlový dalekohled, jo, parabolický nějaký, ale má šílený průměr 1,20 m. Zkuste vybrousit zrcadlo 1,20 m, tak to stojí samozřejmě úsilí a teď to musíte ukotvit a nějak natáčet a tak dále. Délka byla 13 metrů, tak to je slavný Herschelův dalekohled, který má učinil spoustu objevů, ty tady nebudu dělat dějiny astronomie. A pak úplně nejšílenější stroj potom následoval o pár let později, 50 let později, Lord Rose v Irsku udělal takovýhle, to je on, jo, tady nahoře kouká do toho okulárku tam, protože tady jeden je primár, 1,80 m, nějaký sekundární zrcátko a to takhle vyvádí ten paprsek ven a tam je ten okulár, tam on takhle vylez a takhle kouká. No dobrý, tak jako natáčet to takhle, tomu azimutu to chápu, ale jako co dělal s tou deklin takhle, to nevím, jo, prostě jako to země se točí tak rychle, že za chvilku to máte mimo vzorní pole takhle jako velký objektiv, jo, prostě, prostě. Tak nevím, co s tím dělal, no, nějak tam musel chviličku a ale přesto byl schopen udělat spoustu objevů. Například, to jsme ještě dávno před objevem fotografie, tak poprvé někdo nakreslil galaxii v Andromedě, že je fakt jako spirálka. Tak to je on.
to je slavný objev a spousta dalších. Tak to jsou slavní dalekohledy, už jsme někdy v půlce 19. století, no a pak se ocitáme už v 20. století a nemůžu tady nezmínit ty ikonické dva dalekohledy. Jeden vzniká jako za první světové války v Kalifornii na Mount Wilsonu, Hookerův dalekohled, který má průměr 200 stop, je to tak? Na 200 inčů, 200 palců, ne? Je palec 2,5 cm nebo co, 2,4 a nějaký drobný, tak stokrát tolik. Takže v té šílené imperiální soustavě jednotek nemetrický, že jo, kterou mají v Americe doteďka a Británii, kde jsou konzervativci, ne? Tak budeme jak trvat na svý debilitě pořád, prostě, tak jako ježišmarja, jako celý svět se dohodl na metrický soustavě. Aspoň ten Elon Musk, který mu teda teď bouchla ta jeho šílená raketa, to je taky pitomec, ne? Tak jako, když mu inženýři radí, že tam má rád deflektory, tak si zničí vlastní raketu, ne? Tak já nevím, to asi není dobrý inženýr, když nepochopil, že tam má rád deflektory na tu rampu. To jsem odbočil. Tak ten aspoň používá metrickou soustavu už konečně, když to NASA pořád ukazuje ty míle. Poundy prostě. OK, tak tohle to je těch 100 palců, ne? 100 inčů, 2,5 metrový dalekohled na Mount Wilsonu, 1917. Je to přesně ten dalekohled, který byla objevena spousta fundamentálních objevů v hlubokém vesmíru. Objev existence galaxií a rozpínání vesmíru, Hubbleův objev, prostě to je tímto dalekohledem. Tak to se ocitáme v 20. 30. letech a pak po druhé světové válce dvakrát větší monstrum, slavný Mount Palomar, Haleyův dalekohled, ten má průměr už 200 palců, ne, jako dvakrát, 5 metrů a kousek, tak to je ono z roku 1948 a ten už pomohl opravdu přesně změřit rozpínání toho vesmíru a klasifikovat galaxie a ten katalog NGC a tak dále, tak to všechno je tato, to jsou ty dva slavní teleskopy světa v Americe, teda jsou okolnosti. Okay. Mimochodem, to je jak Jules Verne, to je prostě fakt jako technika, jako no. No a samozřejmě nemůžu se nezmínit o Hubbleově teleskopu, protože to je jako pokladnice informací o vesmíru, nejlepší dalekohled zatím, který jsme jako svým způsobem poslali do vesmíru, teda tady teda v krásném startu teda raketoplánu Discovery. O něm jsem tady mluvil před 2 měsíci, tak to je on, ten Discovery, co dneska je ve Washingtonu DC, tam v té hale, že jo, toho muzea, tak vynáší zrovna Hubbleův teleskop 24. dubna 1990, před 33 lety. Je to tak. 33 lety! A on pořád funguje a bude fungovat možná ještě pár let, tak si to představte, jak je to jako úžasné zařízení. Tak to je Hubbleův teleskop. To není jeho původní verze, to je jeho aktuální verze při poslední 5. servisní misi raketová Atlantis v roce 2009. Od té doby ho žádný astronaut nenavštívil, aby mohl opravit. Takže už 14 let funguje bez zásahu lidský ruky, ale ne lidského intelektu, protože oni tam musí furt něco přeprogramovávat. Občas se jim zaseknou nějaký počítače, nějaký paměti vypadnou, tak oni to se přeprogramují, dají tam něco jiného. Prostě. Takže 15 let nadálku udržují tohle ten stroj v chodu v dokonalé kondici. A před 2 lety byl problém, že přestali fungovat nějaký gyroskopy a tak dále, a oni to znovu nahodili. A díval jsem se dneska ráno, jako jestli je funkční a je plně funkční a odhaduju ještě pár let, že bude funkční. Tak jako Hubble pořád prostě je nad náma. Prostě. Neuvěřitelná věc. Tak o tom teď nebudu mluvit, nějaký obrázky ukážu třeba za 14 dní, tý poslední kosmologický přednášce. Jaký jsou hlavní revoluce, které přinesly všechny tyhle ty přístroje a stroje a různý udělátka. Tak především vznik fotografie byla totální revoluce, protože už nemuseli jsme překreslovat ty obrázky jako Galileo a ten Lord, že jo. Prostě se tam dala fotografická deska a zachytilo se to. Navíc fotografická deska se dá exponovat několik hodin, když máte dobrou pointaci, takže zachytíte slabší objekty, že jo, menší, větší magnituru a tak dále. Takže fotografie je to trvalý a zachytí to víc jako fotonů, že jo, prostě než lidský oko a tak dále. Tak samozřejmě měření spektr. O tom jsem mluvil celou přednášku, tak asi víme, k čemu jsou spektra důležitá, jako extrémně důležitá. Tak to se ocitáme někdy v druhé polovině 19. století. Radioastronomie, tak to už jsme v 20. století, o tom za chvilku budu hovořit. Otevření okna jinde než optického. Takže radioastronomie, poprvé jsme koukli na jiné objekty, ty dynamické a tak dále. Observatoře v kosmu, no tak samozřejmě ten Hubble a další observatoře, tam můžeme koukat ultrafialově, rentgenovský, gamma, to tady na Zemi nejde. Tak jako museli jsme jako vstoupit do kosmického věku, aby jsme mohli dělat lepší astronomii. Tak to je další aspekt, který je důležitý. Samozřejmě detektory, primárně CCD detektory, to znamená, tady vstupuje do hry kvantová fyzika. Prostě nebýt kvantovky, tak tohle to prostě... To jsou detektory, které zachytí každý foton. Prostě. Naše lidské oko je velice, velice dobrý, zachytí tak jako 2-3 fotony dokáže vidět za jistých podmínek, jako, jo? Takže máme dokonalý jako oči.
A tohle to zachytí v podstatě každý foton a prostě kumuluje to a tak dále. CCD, takový adaptivní optika, abyste mohli udělat velký daleko. Opravdu řečeno, ten Mount Palomar byl poslední velký teleskop, že jo. Sovětský svaz se pokusil udělat 6 metr na Zelenčuku a to zkrachovalo, prostě vůbec nefungovalo, se to bortilo, že jo, prostě a tak dále. Takže jako víc než jako 5-6 metrový dalekohled nemůžete udělat tou klasickou formou jednoho zrcadla. No tak musíte udělat co? Buď to zrcadlo podpíráte a pořád ho korigujete vlivem atmosférických jevů, nebo toho borcení mechanického, že to natáčíte, jo, a tak dále a pořád to dorovnáváte. A nebo dokonce to ještě super, když se díváte, že se vám chvíli atmosféra, tak vy to kompenzujete tak, aby se to chvění jako odstranili. A to je ta adaptivní optika, o tom budu hovořit dál. To je tahle ta věc. A samozřejmě všechno se musí dneska zpracovat počítačem, jsou to terabajty, petabajty informací a ty musíte nějak v tom něco vidět a všechno to dávat dohromady a tak dále. Tak to jsou všechno revoluce fyziky, techniky a tak dále. Ty hlavní metody astronomie, které využívají samozřejmě koukání se v tom Elmak poli v různých vlnových dílkách, je samozřejmě snímkování, prostě pořídit obrázek něčeho. To máme rádi, no, obrázky máme rádi, že jo. Věda potřebuje něco jiného než obrázky, ale když vidíme pěkný, detailní, barevný obrázek, tak jsme spokojení, ne? Tak OK, tak to se dělá samozřejmě. Astrometrie. Astrometrie to je jako jiná část, vás moc nezajímá, jak vypadá v detailu ten objekt, ale kde přesně je. Jo, prostě lokalizujete nejlépe v 3D, jako je tam v nějaký univerzální soustavě vztažný, abyste mohli jako sledovat třeba vlastní pohyby hvězd, nebo objevovat exoplanety, když se vám nějaká hvězdička trošku hejbe, tak je to asi proto, že má nějakého souputníka, který ho nevidíte a tak dále. Takže přesná astronometrie je důležitá část. Spektroskopie, bingo, o tom nemusím nic povídat. Celá přednáška před mnoha měsícema. Spektroskopie, to je jiná metoda, rozkládám hranolem nebo čočkou, teda předtím hranolem, ale spíš dneska mřížkou sofistikovanou a tak dále. Fotometrie, to je, vás nezajímá spektrální složení, to je jiný přístroj, ale zajímá vás, jak je jas, kolik fotonů zrovna přichází a to může kolísat. Takže fotometrie je jako kolísání jasu. Na daném místě prostě kolísá, no to samozřejmě je dneska hlavním zdrojem objevování těch exoplanet, těch cizích planet, protože když přechází ku podivu planeta, vy ji nevidíte, je malinká, ale přes ten zářící disk vzdálený hvězdy, tak dojde k malému poklesu té jasnosti. To by člověk nečekal, ale je to tak. A takhle se objevují dneska planety u cizích hvězd, například mimo jiné. A polarimetrie samozřejmě, protože ta elektronická vlna je nějak, ona se šíří, ale to Ečko kmitá takhle a Bčko na to, ale tam to se může měnit kruhově polarizování, nebo to může. A to vám říká o tom, jaký je tam ten zdroj, jako, protože to je často synchrotronový záření, to vám říká, jak tam běhají v těch magnetických polích ty elektronky a tak dále. Takže když měříte polarizaci, což je to sofistikovaná věc, tak můžete určovat jako strukturu magnetických polí tam toho zdroje. Takže tohle to jsou ty hlavní metody astronomie, já tady nemůžu dělat kurz astronomie, nejsem na to ani moc velký odborník, ale tohle to jsou ty. A proto máme na každém velkým dalekohledu spoustu přístrojů, protože každý dělá něco z toho a nejlépe všechno najednou. A to samozřejmě měl i ten Hubble. Takže ten Hubble, ten tady má spoustu přístrojů a ty jsou prostě tohoto typu. Jo? OK, tak. Tak pojďme teď do té astronomie neviditelná. Tak já bych řekl, že fyzika nám v průběhu těch desetiletí a staletí poskytla lepší oči. Že? Prostě ty naše oči jsou omezení, vidí jenom to viditelné světlo, to je tady tohleto visible, že jo? Ale my dneska máme lepší oči díky té technologii. No tak to už jsme říkali, infračervený mikrorádio, ultrafialové, rentgenovské a gamma. Je to astronomie neviditelná v tomto slova smyslu, myslím neviditelná lidským okem. Pozorování mimo optický obor a nejprve se zrodila radioastronomie. Před 100 lety, necelými 100 lety se zrodila radioastronomie jako první svébytný obor, který by potěšil Maxwella, že ty jeho vlny, nejenom optické světlo, se dají využít ke studiu vesmíru. Radiové astronomie. Samozřejmě v té době už jako byly rádia, že jo, dávno, ale aplikovali se na studiu vesmíru až teprve v 20. 30. letech. Takže to se díváme někam semhle, že jo, do toho těch dlouhých vlnových dílek, a to znamená malých frekvencí. Tak teď jenom tohle je další obrázek, který doprovází tu kličkovou knížku. Co vlastně můžeme tady z povrchu Země vidět? Tady je výška 10, 50, 100, 150 km a tady je, kam až pronikne to dané elektronické záření vesmíru. Takže tady někde máme tu viditelné světlo a to je zrovna to pásmo, kde ty fotony těchto energií dopadnou víceméně až sem. Jo. Proto máme oči takový, jaký máme. To je prostě evoluce, že ho to zařídila, protože zrovna tady ty fotony sem dopadnou z toho slunce a odinut. Ne? Tady v tomhletom nevidíme skoro nic, protože tohleto záření, které je infračervené, mezi daleký infra a začátek mikro, tak tam se to taky pohlcuje ve vysokých vrtvách, 40 km. Ultrafialově prakticky nic, zaplať pámbu, ozonová vrstva, prostě jinak bychom tady spálili, nic by tady nemohlo být, že jo, prostě, žili bychom pod zemí, jo. Takže ultrafialově
pardon, můžete v blízké infračervené chvilku vykoukat, ale v té daleké už ne. Jo? Zatímco ultrafialová strmě stoupá, v podstatě nemůžeme ze Země koukat ultrafialovýma dalekohledama. Potřebujeme družice, potřebujeme něco, co lítá tam nad tím 100, 150, 200 km. A samozřejmě tady pak máte rentgen a gamma. To proniká hlouběji, ale sem občas něco dopadne, ale to už takový rozmazaný a tak dále. Ale hlavně to je proto, že ty částice už v podstatě, a ne vlny, jsou tak energetický, že prostě oni to prorazejí prostě a lezou sem prostě a tak dále. Dělají spršky kosmického záření třeba a tak dále. Tak to je zhruba jenom ta průsvitnost naší atmosféry, která jasně říká, že můžeme koukat tady viditelně a blízká infra a pak můžeme koukat mikrovlny a rádiově. A proto vznikla nejdřív radioastronomie, protože to můžeme dělat ze Země taky. Jo? Když to tady, to znamená ultrafialově, rentgenovsky a gamma potřebujeme družice. No a to bylo až po roce 60 v podstatě, takže proto to je takhle časovaný. Tak omlouvám se, zrození astronomie. Prvním radioastronomem všech dob je tento člověk. Tento člověk, a toto je jeho radioteleskop, přesně řečeno jeho anténa. Tyhle ty dráty, takhle, tyhle ty tyče na tohle tom dřevěný konstrukci a tyhle ty kolečka z Fordky nějaký, tečka prostě, vzal, no, aby to mohl natáčet. Tak tohle to je první radioastronom světa. A je v podstatě českého původu, je to Karl Jánský. Je to americký radioinženýr českého původu, který v roce 1931 dělá tato měření, protože byl tenkrát byl telefon laboratoris a byl pověřen svými nadřízenými, aby zkoumal zdroje šumu radiových jako přenosů signálu a tak dále, tak on to udělal pečlivě, protože byl pečlivě vychovaný a byl takový českého prostředí, jako jeho dědeček, babička prostě, tak to dělal pořádně a proto se stal prvním radioastronomem v podstatě. Karl Jánský, tady ho máme. Bohužel se dožil jenom nízkého věku, jenom 45 let. Kdyby žil déle, tak by asi byl velmi slavný, třeba by dostal Nobelovu cenu, kdo ví, jako. Tady máme Karl Gutta Jánský, tak prosím, jeho dědeček se jmenoval Jan Jánský a narodil se 1842 v Plasích. A jeho babička byla Kateřina Kouklová z blízkého Řemešína, tak dědeček i babička z tatínkovy strany jsou tady od nás. Jako, jo, prostě z tohoto prostředí. Po mamince myslím, že měl francouzský a britský jako dědečky a babičky, jo, takže samozřejmě ten americký melting pot jako se tam projevil, ale tak jako mohli bychom říct, že jeho tatínek, který se jim narodil už v Americe, jo, byl prostě Čech, že, jako voleno, teda žijící v Americe, tak jako napůl teda Čech je Karl Jánský, protože po mamince byl Brito-Francouz, no, něco takového, nebo kdo ví co všechno. Tak, okay, tak zaměstnanec blových laboratoří, zdroje šumu. Nejdřív měřil samozřejmě nějaký lokální a i vzdálený blesky, protože tak samozřejmě, to už dneska asi jste nikdy neslyšeli, ale jako když my jsme poslouchali ještě rádio a blížila se bouřka, tak tam bylo to praskání, to už nikdo z vás asi neví. Dneska všechno digitální. Slyšeli jste někdy nějaký praskání? Když hoří oheň, tak slyšíte praskání, ale ne rádio. OK, tak fajn, to je jako jasný, ale pak viděl něco, co ho zarazilo a zjistil, že to je záření z centra naší galaxie. Takže on byl první, kdo identifikoval, nejenom měřil. To dělali asi lidi předtím, ale neuvědomili si, co to je. On zjistil, že to je zdroj v centru naší galaxie. Jak na to přišel? Tam byly nějaký zdroje poruch, které se opakovaly s jednodenní periodou. Ale pozor, nebylo to 24 hodin. Ale 24 hodin minus 4 minuty. A to je super důležitý. Protože 23 hodin 56 minut je siderická rotační doba Země. To znamená, je to ta doba, kdy Země kouká na stejné místo na obloze. Samozřejmě, během toho jednoho dne ono ještě popojde na oběžný dráze kolem Slunce a proto se ještě musí trochu dotočit a proto máme o 4 dny sluneční den, 4 minuty delší sluneční den než siderický den. Tak OK. Protože to byl vzdělaný člověk, dědečkovi, babičce a tatínkovi a inženýr, tak si uvědomil, že když tam je 23,56, tak to bude astronomický. Podíval se do tabulek a tak dále a pochopil a dokonce pak zjistil, kde je největší zdroj šumu a zjistil, že to je tehdy, když koukáme v podstatě do centra galaxie. OK, bingo. Geniální objev. Za to by měla být Nobelovka podle mě. Jako, jo? Prostě to je úžasná věc. Prostě radiové záření identifikováno ze zdroje, který je někde v centru galaxie. A dneska tušíme asi, že to bylo někde tam. Dneska už koukáme na tu černou díru, co tam je. Za chvilku budu ukazovat. No a publikoval ten svůj objev, jo? Proto teda má kredit rok 33. Takže Karel Jánský. Na jeho počest 40 let na to byla pojmenována jednotka intenzity radiových signálů Jánský. Je to jeden Jánský, je 10^36 W na metr čtvereční vtaženo na interval herců. Tak to je mezinárodní jednotka, kterou dneska každý radioastronom prostě ví, měří prostě svý měření v Jánských. To je krásný, ne? Tak jako
kdo má po sobě pomenoval nějakou fyzikální jednotku takového dosahu, tak to je, možná, že to je víc než Nobelovka, ne? Jako, v nějakým smyslu. Tak OK, tak to mám Janskýho a pak to následoval poměrně rychle, tak třeba Felionoy Reber dělá v roce 37 první disk, první parabolickou anténu 9 metrů, už nejenom nějaký anténky, tak to tyčový, ale parabola. No a pak samozřejmě velký průlom nastává za války a po válce, prostě za války nikdo moc neměřil, ale během války se strašně rozvinula jako radiotechnika, jo, prostě radary a komunikace a tak dále. No a bylo to tak, tady takový komiks pěkný, já nevím, asi nemám už moc času, je to strašně dlouhý, ale tak tady, když se to pak jako přečtete, tak je, že byl problém, že v roce 42 se zjistilo, že jako ty operátoři těch radarů mají velký problém, že občas ten jejich signál je úplně přehlušený a myslí, že to je nějaká nová speciální zdraň nacistického Německa, jo. Tak byla vytvořena speciální jako skupina, kterou vedl Stanley Hay, jo, a která měla zkoumat zvěr ručních blízkých radarů a oni záhy došli k tomu, že to záření není jako z Německa nebo z Francie, ale od sluníčka. Takže objevili záření ze slunce a v té době zrovna bylo sluneční maximum, takže tam byly různé erupce a ta aktivita byla zvýšená. A to prostě přehlušovalo ty britské radary, které by klíčový v té době je těsně po té bitvě o Británii, že jo, nebo ještě tak jako ty dozvuky tam jsou, takže prostě obrana Británie, která stála a padala s těma radarama, byla jako fakt jako... Takže tady slunce teda jako konspirovalo zrovna, jo, prostě, že teda jako... No OK, tak to je vlastně ono, no ale během toho samozřejmě ty lidi pochopili, jak to je s těma zářeními, vylepšili ty radary a citlivost. A proto po válce, což je tady ten obrázek, je doménou radioastronomie po válce Británie. Prostě britská škola radioastronomie je tak dobrá po válce, protože prošla tady tímhletím vývojem, prostě technickým a znalostním a tak dále. A proto vznikají tam ty mohutné rozvoje v 40., 50., 60. letech, ty slavný cambridgeský katalogy radiových zdrojů, první katalog cambridgeský, první, druhý, třetí, čtvrtý a tak dále. Takže 3273 je 273. zdroj třetího katalogu radiozdrojů, který se průběžně dělali pomocí těch nových radioteleskopů. No chodem za to ty lidi, kteří tenkrát dělali, Martin Riley a Anthony Hughes, dostali Nobelovku v roce 74, tak tady ta Nobelovka byla. Kdyby žil v té době Janský, tak možná dostal Nobelovku s nima, jako jo, prostě, třeba, okay. OK. Tak to jsou, tak to máme Británii, válka a po válce a ten obrovský rozvoj. A pak to jde ráz na nás, jestli máte radioteleskopy, tak můžete objevit kvazary, pulzary, reliktní záření a už to jede. Takže tady v intervalu dvou let dochází ke třem velkým objevům. V roce 63 jsou objeveny kvazary, tady Schmidt a Greenstein tady objevujou, to tady oznamujou. Objekt, který vypadá jako hvězdička, jo, a má úplně divný spektrum. No a jim dojde, že to spektrum je normální, že to je normální Balmerova série vodíků, kterou jsem tady ukazoval, jenom je úplně myhlá, úplně šíleně daleko rudým posuvem, který je, já nevím, 0,4 nebo kolik je tenkrát, ten první, to bych se musel podívat. Ale je to přesně ten kvazar 3273, takže se zjistí, že to je něco, co se pro nás strašně rychle vzdaluje, a je to hrozně daleko Hubbleovým zákonem, takže je to kvazar. Je to rodící se galaxie v podstatě, a ne nějaká hvězdička za humnama. Takže takhle jsou objeveny vzdálené aktivní galaxie, neboli kvasary. Druhá debata. Dva roky na to objevuje Penzias a Wilson. Reliktní záření, to znamená dosvit žhavýho velkého třesku. Takže tady koukáme na mikrovlnné záření, prostě jak vzniká vesmír. Nobelovka další samozřejmě. Izotropní pankovský zdroje. A dva roky na to, tahle ta úžasná dáma Jocelyn Bellová Burnellová objevuje pulsary. Tady máme na krásný fotce, to se mi opravdu líbí, předtím svým dalekohledem. Oznamuje to v Cambridge v roce 67 a to je ten původní záznam prostě. Milimetrový papír a tam takhle zkreslilo pero, jako jak moc ten radar měřil napětí, nebo ten radioteleskop. A ty tam vidí nějaký záblesky, pulzary. Chvilku si myslí, že to jsou mimozemské civilizace, protože to je úplně pravidelný, protože je nazváno LGM1, Little Green Man, první, takže to byla první extraterrestrická. Pak se zjistilo, že to je jako neutronová hvězda, která rotuje strašně rychle prostě a tak dále. Prostě pulzary. Takže já chci říct, že radioastronomie nám odevřela v 50. letech cestu k obrovským objevům jako kvazary, pulzary, mikrovlnné záření. Zlatá éra 60. let je radioastronomická v podstatě. A korelace samozřejmě s viditelným oborem. Tak. Jenom tak jako v rychlosti klasický a krásný velký dalekohled radioteleskopy dneška. Tak tady máme ten slavný Jodrell Bank v Británii, 76 metrů, inaugurován 1957. Tímhle tím dalekohledem dělali tyhle ty objevy, v podstatě, jo? Když o ní hovoříme. Ty cambridgeské přehlídky dělali tady tímhle tím dalekohledem. Potom vybudovali Němci 100-metrovou disk, prostě 100-metrovou mísu v Eppelsbergu. V 1971 dneska funguje, takže to je fakt jako
To je jeden z mála 100-metrových natáčitelných teleskopů, což je teda inženýrský jako kumšt. Jo. Tak to chci ukázat. Samozřejmě Arecibo, 300-metrový, prostě dalekohled, ikonická záležitost, hrála v Bondovkách a já nevím, let's kde jinde. Typicky ty radiový vlny byly 3 cm až 1 metr, jo, to zasadili ty frekvence a chytali to tady v tomhletom posuvném ohnisku, takže mohli tím jako manipulovat malinko. Velký objevy učiněny od roku 63 až do nedávna, tento dalekohled už neexistuje, byl zničen nějakým hurikánem, popadalo to tam prostě a už to nebudou opravovat, takže tohle to je archivní obrázek. Ukazuju ho se smutkem v srdci, protože to je opravdu jako něco, co je podstatná část dějin astronomie a radioastronomie určitě. Tak tohle to už neexistuje, průměr 100 stop, zase vidíte ty inče stopy prostě, 1000 stop prostě, 300 metrů. OK, tak mimochodem, já jsem si kdysi myslel, že to je kráter, že to je kráter nějaký sopky, ne. To je krasová oblast, tady je to něco jako macocha, tam se takhle propadá a vznikla tam ta kotlina a tam teda dali ty disky. Tak to je prostě jenom tak geologicky takhle. Je to samozřejmě na Puerto Rico, v Arecibo. No a to jsou takový krásný obrázky. Že? Parkersova observatoř 64 metrů, inaugurováno 69. Ten obrázek jsem zvolil schválně, protože to je rok, kdy přistávají Američani na měsíci a tahle anténa byla používána ke komunikaci s nima. Takže tohle je taky ikonický snímek prostě z roku 69. A to, co má dneska Amerika největší, je 100-metrový, plně stavitelný v Greenbanku, 20 let starý, to je taky konstrukce, podívejte se na to tady. Jako. Ta anténa někde tady, no, wow. Tak to je state of art dneška, prostě mám nějakýhle teleskop. Nějaký si postavili v Číně, o ně moc nevím. Tak, radioastronomie. Hlavní zdroje radiových vln ze smíru, už jsme říkali. Slunce, Jupiter taky září dost radiově. A mimo sluneční soustavu to můžeme rychle vzít. Kvazary, rok 63, už jsem o tom mluvil, výtrysky u velkých černých děr. Pulzary neutronní hvězdy, Bellová, Jocelyn Bellová. Krabí mlhovina, supernova z roku 1054, je zdrojem radiového záření. A obecně zbytky po supernovách. Jo? Reliktní mikrovlnné záření, 65, Penzias Wilson, počátek vesmíru, tak to je další věc. A některá prachoplynná mračna mají silné radiové záření. Tak zhruba tak to jsou ty hlavní zdroje, jako které máme na obloze. Radiová interferometrie, tak teď budeme mluvit o teleskopech teleskopů. Jo? Prostě teď jdeme jako do dalších dimenzí. Vy můžete, když máte nějaký disky, tak můžete spřáhnout dohromady a použít jako jednu observatoř a použít interferometrie, to znamená sledovat, jak to trvá jedný vlnopouše, než dojde k té druhé a jako toho využít k tomu, že lokalizujete, co je nad vámi s velkým rozlišením. Tak tohle ještě zkusím říct, pak udělám teda po těch 2 hodinách přestávku a pak bude druhá část mého povídání. Teda, no. Okay, tak to je, toto je slavný jako array, very large array, jako to je možno dotahovat, myslím, asi do vzdálenosti 10 km nebo tak nějak, 27 antén v Novém Mexiku. V tom Novém Mexiku, kterém jsem teda schopností, já byl v tom roce 1991, tak jsme tam kolem jezdili, kolem toho Socorro. Tak Socorro prostě, to je slavná observatoř, VLA, do dneska funguje. Asi nejimpresivnější je ta ALMA, že jo? Což je vlastně evropská podobná analogie v Chile, 660 antén interferometrie. Takže ty nejnovější objevy, které se dneska dělají, se dělají tady a VLA potom pomáhá. Plus podobný interferometrie jako po celé zeměkouli. Tady vidíme obrázek ALMY. A to prosím není nějaký fiction, to je v podstatě, to jsou ty tři stanice z mnoha a tady zatím je skutečný snímek středu Mléčné dráhy a ty hvězdičky tam. Tam jsou takovýhle noci, že tam vidíte na vlastní oči to tady teda z Prahy, ani náhodou, že jo, prostě. Okay. A možná i z Čech bychom to takhle neviděli. Nehledě na to, že nemůžeme koukat do centra galaxie tady ze severní polokoule, no nemůžeme, bohužel. Proto se staví tyhle ty všechny observatoře na jižní polokouli v Chile a tak dále. Okay. Tak princip té interferometrie je v podstatě docela jednoduchý. Máte dvě antenky. A ta vlnoplocha vám přichází takhle. Okay. Takže ten maximum toho signálu je třeba tady, ale stejnému signálu to trvá ještě nějakou dobu, delta tau, než to doletí sem a ta vzdálenost je c krát delta tau. Tak je to jasný. Tak a vy koordinujete dohromady napětí v jedné anténě s druhým a vy to prostě sečtete. Kdybyste to prostě rovnou sčítali v tomto korelátoru, no tak dostanete interferenci. Jo? Okay. Tak jako, a vy uděláte tu věc, že tady dáte časový spožďovač, takový dělátko, že vy to sečtete, ale s jakýmsi spožděním. No my. A to znamená, že vy tu konstruktivní interferenci můžete naladit, jestli odpovídá tomuhle směru, nebo tomuhle, nebo tomuhle, nebo tomuhle. Bingo, ne? Jako to je fakt geniální. Takže vy korelujete dva signály s nějakým spožďovačem. A ten spožďovač vám vlastně říká, jako, jestli tadle bylo plocha, nebo tadle. Takže vy takhle tím udělátkem točíte a vám to takhle proskanuje na tu základnou těch dvou antén, vám to proskanuje ten signál s obrovským rozlišením. Ne? Tak to je perfektní. Tak vezmete jinou základnu a proskanujete a další. A když takhle proskanujete, tak dostanete 2D obrázek.
Je to strašně náročný technologicky, je to strašně náročný na postzpracování v počítačích, jo, ale dá se to princip udělat a dosáhlo to neuvěřitelných výkonů. Tak toto je state of art dneska. EHT, neboli Event Horizon Telescope, což je celoplanetární rozměr interferometrie. Jo. Teď se bavíme o tom, že tady máme tu ALMU a tady máme něco v tom, to VLT, třeba by bylo tady, tohle je na Havaji, tohle máme v Evropě a ono to vypadá v tom zobrazení, ale tyhle ty stanice jsou od sebe 10 000 kiláků na přízemě koulí. Jo. Jenom to je takhle rozvinutý v tomhle zobrazení. Jo. Jako. Takže tady teď máme interferometr, který koluje signál odsaď sem, v Grónsku sem, to znamená, máme tady tento obrázek a tahle ta vzdálenost D je 10 000 kiláků. A každý ví, že rozlišení daného přístroje z optiky je lambda lomeno D. Lambda je vlnová délka, na který koukáte, a D je ta apertura, to znamená vzdálenost té základny. OK, tak si to spočítejte. Když máme celoplanetární základu 10 000 kiláků, a když jste fakt dobrý inženýři a umíte měřit milimetrový radiový vlny, což teda fakt není jako jednoduchý, jo? Měřili se decimetry, centimetry, ale my milimetrový a my to jako přesně očasovaný jako atomovýma hodinama, blablabla, tak jste schopni dosáhnout lambda ku D 10 mikrouhlových sekund, a to je to číslo, o kterém jsem mluvil. Jedna uhlová minuta je kráter na měsíci, jo? A tady se bavíme ne o jedné minutě, jedné vteřině, ale miliontině vteřiny v podstatě, jo? A deseti miliontinách vteřiny, jo? Ale wow, to je absolutně nepředstavitelný, jako. Tak tohle dneska lidi umějí a díky tomu můžou vidět černé díry v galaxiích. Že teda fakt vidějí ty černé díry, ne jenom akreční disky, ale vidějí tam ten černý flek, odkud nepřichází žádný záření. A to je objev několika posledních let. O tom teď chci hovořit. Je to samozřejmě technologicky náročné. Vy musíte ty signály zaznamenávat offline, na disky, časovat je prostě s atomovýma hodinama. Pak to dovezete ty petabajty někam do centra, tady v Garchingu, a tam to několik let zpracováváte, jo, a pak vám to veze jeden obrázek. No ale výsledek je tohleto. Tohle je obrázek, který se zapsal do dějin lidstva, do dějin techniky a vědy prostě. To je první fotka černé díry ever prostě. A teď mluvím o ne efektech černé díry, ale o té černé díře samotné, to je ten černý efekt tady uvnitř prostě. Jako. To rozlišení, které tady bylo dosaženo, je teda tak velký, jako těch 10 mikrosekund, jo, je takový, že to je ten akreční disk toho plazmatu, který padá do té černé díry, která je tady a odsaď nic nepřichází, protože tam je ta černá díra, z níž nemůže nic vyletět. Přesně řečeno, není to horizont černý díry, je to shadow s tím ty černý díry, protože musíte započítat, že řada těch paprsků oblízne několikrát tu černou díru a teď tam vidíte obraz v obraze a wow, je to fraktál v podstatě a tak se všechno jako umí zpracovat. Takže tohle to řádově ale odpovídá horizontu ty černý díry, která tam někde je v té galaxii. V tomto případě největší galaxii, která je v centru jako Virgo Clusteru, to je ta naše největší galaxie eliptická, M87 prostě. Naše galaxie a galaxie v Andromedě jsou součástí té místní skupiny galaxií a jejím centrem je tady ta obří eliptická galaxie. Jejíž centru se trvává černá díra, která se jmenuje M87 hvězdička, objevena radiově nejdřív, radiově, a teď vidíme v podstatě radiově, ale vidíme jako ty mikroskopické detaily, vidíme tam tu černou díru skutečně a to zjasnění tady je, jak to rotuje, jak to obíhá prostě, takže to přesně odpovídá tomu modelu. Tak, černá veledíra, myslím, že má hmotnost řádově miliarda hmot slunci. Miliarda hmot slunci tam. Takže můžete spočítat tady ten poloměr, Schwarzschildův poloměr. Publikováno, oznámeno tou kolaborací EHT 2019, tak to je fungulová věc. Oni to dělali v roce 17 a pak to dva roky zpracovávali 5. dubna, 6. dubna, 10. Toto mají obrázky, to je relativně stabilní obrázek, nemění se to na škále dnů, je to, vyšlo jim to stejně tento den a tento den a tento den s dobrýma odchylkama. Tady vidíte to rozlišení, jo, v podstatě, který je takhle velký. Podstatně, že tady vevnitř není nic. To je ten horizont té černé díry, který přímo nyní vidíme. Tohle to je modelování té situace. To je state of art toho, co dneska se umí. Vezmete GRMHD, vezmete Maxwellovu teorii elektromagnetismu, vezmete k tomu teorii plazmatu a uděláte magnetohydrodynamiku. A to počítáte ne v plochém prostoru, ale na zakřiveném pozadí obecní relativity. To je to GR tam. Tohle umí jenom pár lidí na světě, ale umějí to dobře prostě. Že propojí obecnou relativitu, teorii plazmatu, elektrický magnetismu a tohle to všechno hydrodynamicky počítají a dělají simulace, co se děje v tom akrečním disku. Toho, co padá skoro relativistickou rychlostí do té černé díry, a tohle to je takový typický obrázek, jak by mělo vypadat to zjasnění radiový toho plazmatu, co tam padá. Jo? Takový rozlišení zatím nemáme. Tak tenhle ten obrázek rozmazali a dostali tenhle obrázek. Tak toto je rozmazaný obrázek té simulace. A tohle to je to, co naměřili. Dobrý, ne? Solidní schoda jako mezi teorií, mezi několika teoriemi a experimentem. Jo? Tak tohle to je fenomenální.
A to není všechno. Loni, v dubnu 2021, no to už bude 2 roky, tomu započetli polarizaci. To jim trvalo další roky. Jo? Že tam ještě uvážili tu polarizaci a zjistili, jak to tam padá. A to jsou tyhle ty čáry. Wow. To už je přímo tohleto vlastně, ne? Jako... Takže jako lidský úma technologie jsou jako... nemají žádný meze, podle mě. Jo? Prostě jenom jde o to, kdo to investuje, musí jít peníze. A jestli to chcem dělat. Jo? Prostě, když chcem, tak takovýhle hezký obrázky umím dělat. Tak. A to je neviditelná, dobrý, tak pozorování optického obora radio, no tak to je to infračervení a tak dále, blízké zdroje jsou dostupné ze Země, ale potřebovali jsme, jo, aha, to jsem pořád ještě na Zemi. Asi udělám přestávku, ne, už je to hrozně dlouhý. Ježišmarja. Tak, o tom, že v centru černých centru galaxií jsou černé díry, jsme měli tušení už dávno a dokonce i v centru naší galaxie je černá díra. A věděli jsme to pomocí měření, které se prováděla ze Země v infračerveném oboru. A souvisí to s poměrně nedávnou Nobelovou cenou, tak o tom ještě tady musím říct. Když jsem tady ukazoval vyfocenou fotku černé díry teda v M87, tak také máme podobný obrázek černé díry v centru naší galaxie, ale měli jsme i indicie už dřív, že tam ta černá díra je. A o tom chci teď pohovořit. Pojďme mluvit o tom, že můžeme pozorovat ze Země v blízkém infračerveném oboru. To znamená, to, co bylo teďka, byla ta radioastronomie. Pozorování radiovýma vlnama, včetně těch interferometrů. Ale teď se přesouváme trošku blíž k té infračervené oblasti. Přes mikrovlnou k infračervené oblasti. V blízkém oboru infračerveného záření můžeme koukat ze Země. A máme tady skutečně observatoře, kteří to dělají, například v pásmu 2 mikrometrů, což je takzvané K pásmo. A to slouží například mimo jiné k tomu, jak se hýbou hvězdy v nejbližším okolí centra naší galaxie. A za to byla Nobelova cena v roce 2020. Takže to bych tady ještě rád jako k tomu dodal, k tomu EHT, ten objev, za který byla Nobelova cena v tomhletom roce. Dostali v té době Roger Penrose, jako teoretik samozřejmě, který dělal spoustu matematické práce kolem teorie černých děr. A pak 2 pozorovatelé, Reinhard Genzel, Němec, Evropan, a Andrea Gezová, Američanka. To jsou 2 týmy, do jisté míry konkurenční, ale samozřejmě sdílejí své informace, data a tak dále. Americký a evropský tým, který objevil v podstatě černou díru v centru naší galaxie. Přesně řečeno, objevil něco velmi hmotného a něco velmi malinkého v centru naší galaxie. A my dneska víme, že to je černá díra, protože jsme ji taky vyfotili. Takže to je, jak Nobelov výbor v roce 2020 udělil cenu tedy Penroseovi, Genzelovi a Gezovi za teorii černých díry a objev černé díry centru galaxie. Oni tam neříkají černé díry kompaktního objektu, no, ale dneska víme, že to je černá díra 100%. To, co dělá, je toto. Sledují pohyby hvězd blízko samotného centra galaxie, což je Sagittarius A. To je místo, kde je radiový zdroj a tam se koukají na hvězdičky a ty pozorují infračervený obor. Protože v optickém oboru tam není nic vidět. Tam je spousta mraků a plynu a tak dále. Takže viditelné fotony nedokážou doletět z centra galaxie k nám. Takže pro viditelný obor je tam je směr k centru galaxie nepůhledný. Tam jsou obrovský mrače. Když se ale díváte v pásmu těch 2 mikrometrů, což je tady ten obrázek, tak tam ku podivu je docela průhledno. Takže tam vidíte hvězdy v centru galaxie. A oni je tady fotí den za dnem, měsíc za měsící, rok za rokem. To, co tam vidíte, jsou skutečné vlastní pohyby. To je ta astrometrie. Vlastní pohyby těch hvězd, co tam takhle kolotají. Tady vidíte jiný obrázek, který je z těch druhé skupiny. A tady už jsou nakreslené ty trajektorie těch různých jako hvězdiček. Oni jsou pomenovaný S. Jo? S55, S62, 29, 300 a tak dále. A tady je to centrum Sagittarius A hvězdička, kde je ten radiový zdroj. A dneska víme, že tam je ta černá díra. Skutečně to je to mechanický centrum, hmotnostní centrum a kolem ní běhají ty hvězdy, které znovu říkám, pozorují v infračerveném oboru pomocí nejlepších teleskopů na Zemi. To jsou pozemský infračervený teleskopy. Podstatné na tom je, když to sledujete, tak když to ještě rektifikujete na úhel sklonu, pod kterým to vidíme, že všechny ty hvězdy mají jedno, jediný společný ohnisko. To znamená, to není, že by oni si tam běhali jako navzájem nějak. Tam je něco strašně hmotného, co vlastně nevidíme na těchto obrázcích. A kolem toho všechny ty hvězdičky obíhají se společným ohniskem podle víceméně keplerovských orbit. To měl Kepler radost, že jeho dráhy fungují tady v centru galaxie taky.
Fajn. OK, takže tohle to je, jak typicky vypadá naše galaxie, asi, to je zase získáno pomocí různých měření, radiových a tak dále, kolik máme ramen a dokonce máme i nějakou příčku asi. A tady někde úplně uprostřed je ten zdroj, ta černá díra. A tu právě chceme zachytit. Takže poprvé jsme o její existenci se dozvěděli z těch drah, těch S hvězd. Tohle to je ten Keck, tak to je ta americká skupina, takže to je hvězda S1, 2, 4, 8. A tady vidíte, to je podle těch letech, asi za 15 let. Od roku 95 to sledují. A tohle je obrázek, který končil v roce 2008. A to je jeden rok, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, a kde je dneska ta hvězda. Takže tady vidíte vysledovaný v průběhu let ten vlastní pohyb poměrně rychlej těch hvězdiček. Tady je, to je myslím ta Genslova skupina, tady těch hvězdiček je víc, jsou trošku jinak číslovaný, ale zase jsou to elipsy, které mají tady společný ohnisko. Tak to je ten důkaz a samozřejmě T na druhou lomeno A na třetí, to souvisí se 4π na druhou lomeno G krát M, kde M je hmotnost toho centra. Když ho spočítáte, vidíte vám, že to centrum má něco jako 4 miliony hmot sluncí. Nejdřív se myslelo v těch 90. letech, že to je asi 2,5, ale pak vylepšili své analýzy a odhadli, že ta černá díra v centru naší vlastní galaxie má 4 miliony hmot sluncí. A 87 má miliardy hmot sluncí. Tady to je miliony, jako tisíckrát méně. Tak to je vlastně nepřímý důkaz toho, že tam je něco super hmotného a neviditelného. Tak to je velká indicie toho, že to je černá díra a za to byla ta Nobelova cena. Tak tohle to je z toho Nobelovského výboru, když oznamovali, tak to vždycky doprovází nějaký text, tak to jsou ty obrázky. Tak to je dráha té hvězdy S2, která je nejblíž, to je tato. To je tato, co je nejblíž, tam má nejmenší tu poloosu a to je tato, že jo? Jo? Tak tady máme její dráhu změřenou v letech 92 až 2010, to znamená skoro 20 let. A ona za tu dobu stihla to objet jednou a ještě kousek. Takže ta dokončila už celý jeden oběh. A nedávno, bylo to tady, vidíte, v tom roce 2000, kde to tady máme, ten průběh, to uvidíme později, na tom dalším obrázku, to jsme v kterém roce, 2018, proletěla tím pericentrem. Jo? My to samozřejmě vidíme tak trošku skloněný, musíte ještě uvažovat, že tam je nějaký ten sklon vůči tomu, jako ty oběžní dráhy vůči nám. Takže to pericentrum se nachází tady v tomto místě. Jo? A tady je ten radiový zdroj a tam pak byla vyfocena ta černá díra. V podstatě tato vzdálenost není o moc větší, než je rozměr sluneční soustavy. Už tak se bavíme o malinkých prostorech. A oni vysledovali, že tuhle ten průběh, jako tu dráhu a také rychlost, jakou se to vzdaluje a přibližuje, což je tahle ta dráha. A to jim umožnilo teda lokalizovat přesně, co se tam děje. Takže tady na tomto obrázku je vidět ten průchod s pericentrem v roce 2018. To je po asi třech dnech, to je myslím nějak, já to tady se musím podívat zblízka víc, jestli to tady uvidím. Tam je nějak květen 24, květen 27, květen 30. Takže to je po třech dnech, prostě oni vidí, jak ta hvězda se hne. Protože letí hrozně velkou rychlostí, protože je zrovna v tom pericentru. Takže oni opravdu byli schopni díky těm měřením, znovu říkám, té polohy, lokalizovat, co se tam děje, takže tam viděli, že ta dráha je keplerovská s nějakými korekcemi, které by tam měly být podle obecné relativity. Stáčení pericentra, precese prostě a ta Shapiro time delay. Takže když to zanalyzovali, tak při tomto posledním průběhu před pár lety, to bylo někdy v tom roce 18, teda tady vidíte někdy květen 18, tak to je 5 let, ne? Tak tam viděli nejenom tu keplerovskou dráhu, ale efekty obecné relativity prostě tam byly naměřeny jako té dráze. Tak teď jenom se podívejte, tohle je to centrum a tady tudy to prošlo a tohle je 40 astronomických jednotek. To je zhruba rozměr sluneční soustavy, takže to prolítlo kolem té černé díry víceméně vzdálenosti, jako je rozměr sluneční soustavy. A přitom to na nic nenarazilo. To znamená, ta hmota je skutečně soustředěna víceméně bodově v tom centru a víme, že to je černá díra. Je to opravdu černá díra, protože už ji vyfotili. To je tenhle obrázek. To je starý rok. To oznámili 12. května 2022. Je to zase ten Event Horizon Telescope. Zase ta stejná radiointerferometrie, ta celoplanetární. A když to zanalyzovali, to bylo daleko náročnější, tak zjistili, že takhle vypadá centrum naší galaxie. Je tam černá díra, přesně těch hmotností, což se pozná z toho Schwarzschildova poloměru, to velikosti toho disku, která odpovídá těm 4 milionům, který oni vidějí dynamicky z pohybu okolních hvězd. Takže tady máme úplně nezávislý měření. To je dynamika pohybu něčeho, co lítá kolem centra. A tady si naopak vy změříte, jaký je rozměr tady toho stínu. A to je v podstatě Schwarzschildův poloměr do značné míry a tudíž můžete znova, a ten je uměrný hmotnosti. Takže to krásně všechno funguje, jak má.
to je novinka, rok stará, to nebylo před třema lety zaznamenáno, tak jsem to sem přidal. Stín černé díry, veledíry, Sagittariusa hvězdička, 4 miliony hmocuncí. První snímek naší černé díry, prostě, takže je, víme, že ten Nobelovský výbor mohl být odvážnější. Mohl mu říct, jo, je tam černá díra. Oni říkali kompaktní objekt, no dobře, tak trvalo jenom 2 roky, nebo já nevím, v podstatě, než bylo potvrzeno, že jsme vyfotili tu černou díru, radiově, astronomicky. A ještě jednou, prosím, toto je měřeno infračerveně vlastní pohyby hvězd. Toto je měřeno interferometricky radiově. Takže úplně, úplně nezávislý oči, prostě, úplně nezávislý věci. Tak, když to chcete srovnat, tak ono to má shodou okolností jako podobný úhlový rozměr, protože 87 je dál, ale zase je větší tisíckrát, jo, zhruba. Miliardy versus miliony, ale ta vzdálenost. Takže oni na obloze mají zhruba stejný úhlový rozměr. To je schoda náhod a je to dobrá schoda náhod. Je to dost podobný, ale přeci jenom tady je to trošku dynamičtější. Tady jsou takový 3 zjasnění. A ty se ale tady mění na škále zhruba 10 minut. A to byl velký challenge těch měření, protože jestli se vám během 10 minut měří jako ten jas toho zdroje, no tak jak to pak chcete zanalyzovávat přes ty jako rozřezávání. Jo, prostě. Takže proto jim to trvalo tak dlouho a bylo to prostě. Takže je to trošku jiný a je to daleko proměnější, protože ono to má, tam to běhá mnohem rychleji. Ten narkliční disk proto je daleko rychleji, tak proto to je takhle. Tak podrobnosti vyzmůj článek, co jsem napsal loni do Astropisu. Když tak se podívejte na něco, nebo do jakéhokoliv jiného zdroje na Wikipedii. Tak, tím ukončuju tady povídání o černých dírách, radioastronomii a infračervený jako koukání do center galaxií. A pojďme jenom v rychlosti už teda projet, už jsme udělali teda radio a infračerveně a pojďme se teda podívat tady na tu část, kterou nevidíme ze Země, protože atmosféra brání tomu. Ultrafialový, rentgenovský a gamma observatoře. To jsme potřebovali mít kosmonautiku, dostat se nad atmosféru, balony tam nedoletějí. Takže až 60. spíš 70. léta. Takže pozorování tady v těch krátkých vlnových dílkách nastupuje až teda po té, co byly družice. To znamená, teď se bavíme tady o této části. Ultrafialový, rentgenovský a gamma. Tady je jiný obrázek téhož. Jo? Ty radioteleskopy, zase tady jsou ty vlnové dílky a tak dále, tak radioteleskopy na Zemi můžou koukat ven. Viditelně budíš, infračerveně blízko, ne, tady. A tady nic, jo? Tak jenom tak jako schematicky zase, co lze vidět ze Země. A dneska koukáme na těch celých 100 oktáv. Tak první významný detektor infračervené družicové se jmenoval, byl to satelit IRAS, startoval v roce 1983, tady máme, pozoroval na této vlnové dílce desítky, stovky mikrometrů. Viditelné světlo je zlomek mikrometru, půlka mikrometru, tohle to je 100 mikrometrů. Takže pozorovala tato družice v roce 1983, celkem proměřila 350 tisíc zdrojů, no tak to samo o sobě je fascinující. Hned první družice infračervená měla takovýhle katalog, objevila protoplanetární disk kolem hvězdy Vega, to znamená rodící se sluneční soustavu kolem Vegy, což samozřejmě samo o sobě objev. Zvuky teplého plynu na obloze, takzvaný Ciri, první snímky jádra galaxie, to je to, kam koukáme dneska, že byla to Nobelova cena Gensel. Jo, to jsem vlastně neřekl. Helmut Gensel tady byl před 14 dny, že jo? V této posluchárně měl přednášku o tom objevu, to jsem měl říct. Tak podívejte se na YouTube a na stránkách fakulty, je záznam jeho přednášky. Tak to je dovětek. Tak Gensel byl tady v této posluchárně před 14 dny. Objevil nějaký komety a tak dále. Takže to je slavná družice IRAS. Následují další družice, nebudu tady všechny vyjmenovávat, ale musím zmínit ta, která fungovala dlouho a velice pečlivá, jmenovala se Spitzer Space Telescope. Byl to infračervený protipol nebo komplement Hubble. Jo? Spitzerův teleskop, infračervený teleskop. A ten pořídil takhle detailní snímky, například planetární mlhoviny Helix, tady hlavně to prachové jádro a tak dále. Tak to tady ukazuju jenom, spíš se podívejte na ty televizní obrazovky, ty jsou daleko jako ostřejší, že jo? V podstatě mají větší kontrast a je tam víc detailů. A do toho záznamu to třeba prostříháme z té prezentace. Tak to je jenom jako state of art dnešních infračervených teleskopů v podstatě, jo, družicových. Teď se posuneme infračervených. Teď se posuneme k té ultrafialové části, jo. To znamená, jdeme to, co ze Země rozhodně není vidět. První observatoř, která koukala pořádně ultrafialově vůbec a na sluníčko, byla tato observatoř, která byla umístěna v té obrovské laboratoři Skylab, prostě jako důsledek přistání na Měsíci, že jo, Saturn 5, poslední stupeň přebudovali na kosmickou laboratoř velkou, 80-tunovou. A tam astronauti pobývali, jako měli tam spoustu místa, ale hlavně měli tam astronomickou observatoř, ta byla tadyhle. A byl tam velký ultrafialový dalekohled, který poprvé sledoval pořádně Slunce a
dne 19. prosince 73 zachytil tohle ten ikonický snímek. Obrovský protuberance, která byla větší než je poloměr slunce. Jo? Takže tohle to není ve viditelném světle, to je v ultrafialovém oboru, první observatoří v podstatě ve vesmíru ze Skylabu, prostě taková obrovská, šílená protuberance. Extrémní ultrafialový obor, je to prostě helium jedna čára z toho spektrohelografu. Tak to je ikonický snímek, možná jste ho někdy viděli, někde na Wikipedii, nebo nějaký učebnici, nebo knížce, tak to je ikonický snímek. Dneska to máme detailnější. Toto je state of art, je to družice NASA Solar Dynamics Observatory, SDO, která kouká ultrafialově na slunce v poměrně rozsáhlém oboru ultrafialovým, 13 nanometrů až 160 nanometrů. A tady vy vidíte na různých, vidíte to 10, to jsou angstrémy, jak to vidíte 10 a máte to v těch nanometrech, jak to vypadá na různých vlnových dílkách. Stejná věc ve stejný okamžik, jo? No a samozřejmě tam zářejí různý atomy, různý jako procesy a tak dále, takže tím, že to sledujete paralelně, v tom spektru víceméně už toho ultrafialového, tak můžete koukat, jak se ta protuberance, tyhle ty části už se odtrhla, tahle ta ještě ne a tak dále. To je ve stejný okamžik stejná věc, jo? V různých oborech. Tak to je samozřejmě obrovská studnice informací pro astronomy, že jo? Protože ty potřebují mít takhle detailní snímky v různých vlnových dílkách a tak dále. Tak to je state of art ultrafialových pozorování sluníčka. Tady to je nějaký podobný obrázek, co všechno ta družice dává dohromady. Tohle to je doplerogram, tohle to vám ukazuje, jak se tam zrovna ta atmosféra nebo ta fotosféra hejbe. Jo? Tohle to je magnetogram, to je, kde jsou magnetické pole, tak to je další informace. Rozštěpení spektrálních čár. Tohle to je kontinuum ve viditelném oboru a tady jsou ty různé vlnové dílky prostě poskládané a to odpovídá různým oblastem a různým teplotám, které tam jsou a tak dále. Tak to je dnešní sluneční fyzika, dělaná pomocí těchto observatoří. Tady ještě jiný obrázek, zase na různých vlnových dílkách, slunce vyfocení a takhle jako, rozumíte, to je stejný slunce, ale jenom jak vypadá ve viditelném oboru v jiným a co tam září. To jsem schválně vytáhl jen tak pro zajímavost prostě, jako tyhle ty různý čáry, to jsou tyhle ty různý barvy, tyhle ty koláče, no tak to je kontinuum, nebo nějaká čára železa, nebo něco, kde je fotosféra, kornosféra, erupce a jaký efektivní teploty to jsou a wow. Jsou lidi, kteří tomu rozumějí a jako je to pro ně úplně jako oblažující mi tyto informace. Že? Prostě to je dnešní sluneční fyzika, teda dělaná tímhle tím způsobem. Tady konkrétně v ultrafialovém oboru, samozřejmě slunce září gamma, infračerveně a prostě, tak to všechno radiově, to všechno musíme korelovat a tak dále. Tak s takovýmhle detailu to dneska sledujeme. Kdyby tohle to viděli ty dávní astronomové, jako ježišmarja, kdyby Kepler tohle viděl. Viděl sluneční skvrnu, ale dovedl si, že to je sluneční skvrna, byl to Merkur, že? Který šel. No ale my tam dneska máme tohleto, že? Okay. Tak, ultrafialové záření, ne sluníčka, ale celý oblohy, tak taková přehlídka. Co puntík, tak možná se dívejte, tam je zase na ty. Co puntík, to je nějaký zdroj. Podle barvičky je to buď nějaký kvazar, o tom už tady byla řeč, nebo sluneční vítr, nebo mezihvězdný prach, nebo nějaký supernovy třeba. Tohleto je samozřejmě galaktický rovník. A tohleto to je naše ekliptika, takže tohleto jsou zdroje v naší sluneční soustavě, že jo? To jsou ty, co takhle jsou v tom oběhu, takhle do kolečka. Takže ty různé barvičky, žlutá sluneční soustava, horký hvězdy, chladné hvězdy, proměny, mlhoviny, extragalaktické zdroje, ty kvazary a tak dále. Tak můžete si to rozebrat, můžete si to vygooglit prostě. Tak tohle to je, a mimochodem to je jeden z prvních snímků, dneska to máme detailnější, tohle je satelit IUE z roku 78, před 50 lety. Tak. Fajn, tak infračervený, ultrafialový snímky, přehlídky 70. let a 80. let. Jdeme dál. Rentgenovský záření. A pak už jenom gamma, už to skončí, tato část. Tak teď rentgenovský záření, to je daleko tvrdší. Tam už se ani snad nemluví o vlnách. To už jsou fakt jako částice v podstatě. Rentgenovo záření, no dobře, záření, ale to už jsou ty korpuskule skoro jako tak nějaká. Oni se chovají jako odrazama víceméně. Jako. Jo, mají interferenci, ale už tak jako... OK, tak toto je první rentgenovská družice postavená. Minula se Uhru neboli Explorer 42 a startovala už v roce 1270. To je pravěk, jako jo. Toto je matka a otec té družice, jako jo. Prostě to je představitelé toho týmu, který to postavil. Marjorie Townsendová a Bruno Rossi. Ta družice byla docela velká na svou dobu vlastně a dali tam první rentgenovský teleskop. Rentgenovský teleskop postavit, to není žádná legrace, tam žádná čočka nefunguje, ne? Jako, tak, co byste dělali, tak nějaký pragový odraz, prostě, tak musíte udělat takový speciální, jako plochy a tak dále. Tak postavit tu družici. To byla velká spolupráce NASA a hlavně Italů. To je vlastně do značné míry italská družice. A zajímavý na ní je, že byla vypuštěna z italského kosmodromu. Italský kosmodrom není nikde v Itálii, ale je u pobřeží Keni.
Je to taková plošina, jako vrtná plošina, jako u pobřeží Kenii, jmenuje se San Marco. A od tam teď byla vyslána americká raketa Scout na pevný paliva a ta nesla tohle tu družici. Tak to je zajímavé, že to bylo vypuštěno od Safejky, jako americkou sondou, a postavili tu družici Italové do značné míry. Tak to je jen takový příběh. Před třema lety jsem to řekl špatně, já teď to říkám správně, záznam. OK. Pozorovali, dneska už teď nemluvíme o těch vlnových dílkách, ale spíš o těch energiích, kiloelektronvoltech, teda tady v tomto případě. Jo. Objevili první rentgenové zdroje, že jo, X3, X1, Vela a hlavně Cygnus X1. Cygnus X1 jako první vážný kandidát na černou díru ve vesmíru. Stelárních rozměrů, stelárních, ne ty miliony, miliardy, ale stelárních rozměrů. A samozřejmě pod nějaký katalogy, čtvrtý katalog obsahoval něco přes 300 objektů rentgenovských, už lokalizovaných na obloze. Tak družice Uhuru je zase jako historii vědy prostě důležitá. IRAS IUE, tady je rentgenovský zařízení. Dneska koukáme na Cygnus X1 takhle, to je družice, to je sonda Chandra X-ray Observatory, startovala 2009, pořád funguje. Takže to je družice NASA, nesmírně detailní, prostě má daleko větší rozlišení. Prostě. Takže dneska zdroj X1 je vidět takhle pečlivě. To, co tam září, je ten akreční disk, ten umělecký obrázek, jak z bílýho nějakého velké hvězdy, která se jmenuje takhle, přetejká tím akrečním diskem na tu černou díru, hmota, zahřívá se, září radiově a jinde, rentgenovsky, tak jak vidíme. No a z těch parametrů dokážeme spočítat hmotnost té černé díry. Radově desítka hmotnosti Slunce. Tak to je Cygnus X1. Tak, jak byla poprvé identifikována tady, jako tou družicí Uhuru, a dneska na ní koukáme takhle a spoustu dalších observatoří. Tak to je další černá díra. Hvězdná černá díra. Nedaleko nás. Rentgenovské záření z různých jasných zdrojů. Tak tohle je další slavná družice, jmenovala se Rosat Rengen Satellite 1990. Byla to v podstatě evropská družice. Vidíte tady Max Planck Institute. Tak to je All Sky Survey prostě. Co to senká ta družice před těma 30 lety vyfotila, že je nějaký zdroj, a zase podle těch různých barev tady se můžete podívat, jako, jaký to jsou zdroje. Tak bavíme se o nějakých kiloelektronvoltech tady. Tohle je spíš difúzní záření na čtvrtině kiloelektronvoltu z celé obrohy. Takže nejenom lokalizovaný zdroje, ale taky jako celé plochy, které září teda jako rentgenovsky. Jo? Tak to je tady více Rosat. No a už poslední obrázek, vlastně, který se týká tyhle ty přehlídky. Gamma záření, ty vůbec ty nejtvrdší jako fotony. To už v podstatě nejsou fotony. To jsou částice, podívejte se. Tohle je družice Fermi, dneska stále fungující. Už startovala před 13 lety, ale do dneska funguje. To záření fotonový má 1 až 10 GeV. To je, jo, klidová energie protonu je GeV. Jo. Tak přiletí foton a ten má jako energii jako proton. Jo. Je naprosto šílený. Prostě. Tak o tom se tady bavíme. Takže ve vesmíru evidentně existují zdroje, které produkují takovýhle šílený fotony. Jako. Který mají energie desítek protonů. No? Jaký to jsou zdroje? No samozřejmě to jsou nějaký černý díry a nějaký šílený kataklizmatický děje. Jo? Jako. OK, tak to není podstatný. Satelit Fermi a integrál evropské protipol toho, nebo prostě komplement. Tak. A poslední, co tady ukážu z této série, pak ještě budou další obrázky samozřejmě. Samozřejmě tak vedou třetina. Ale vezmu to rychle, nebojte. Tohle to je zajímavý objev. Ten je jako relativně novej, z roku 2010 a tak dále. Ta družice Fermi objevila, že kolem naší galaxie, kolem disku se nachází takové šílené bubliny, odkud přichází gamma záření. To bylo prostě jako nečekaný objev, nikdo nevěděl o něčem takovým. Díváme se na naší galaxii, to je disk galaktický, který takhle napříč má 100 000 světelných let. Jo? Tady je ten bulge, tento centrum, a tam je ta černá díra. A takhle nahoru a dolů jsou takové dvě bubliny, kde je něco a to produkuje gamma záření. Jako proč, co? Nevíme, jako to je opravdu otevřená věc, jako a budou to nějaký mini černý díry, nebo co se to tam jako děje, tak to je samozřejmě velká otevřená otázka. Bude zajímavý studovat dál, co to je. Protože tam něco takového je. Už měřila to vždycky Rosat rentgenovsky, tady tyhle ty modré fleky, to je to, co změřila Rosat. A teď ta Fermi Gamma zjistila, že to jsou celý takový obrovský bubliny. Takhle, jako. Takže galaxie asi je docela složitější, než jsme si mysleli. Jo, že tam je spousta neznámýho. Souvisí to s temnou hmotou? S temnou energií, jako s černýma dírama, kdo ví s čím, novýma jako objektama. Jako tak, to je takový jako otevřený do budoucna. Jako, takže gamma záření prostě objevil úplně nečekanou věc před 10 lety. Tak, samozřejmě gamma záření přichází taky z bodových pulzních zdrojů, tak tady v tomto případě je to zrovna pulzar. Pulzar který? Jo. Někde ve Vela pulzar, jo, Vela. Tak vidíte, jak to bliká, no tak je to pulzar. Září nejenom radiově, ale září v gamma prostě.
Sprška gamma záření vlastně přichází jako s nějakou tou periodou, která odpovídá rotační periodě té neutronové hvězdy. Tak je to pouze nějaké supernovy typu 2, svala nedávno, před 12 000 lety teprve. Tady jsme měli dobu neledovou, tak tam bouchla supernova a dneska ji takhle měříme. Jenom 800 světelných je daleko, takže mamuti možná měli pěknou podívanou tenkrát, ne? Jako to docela blízko, jako supernova, ne? Tak jako OK, tak tím končím tohleto. Co, o co dneska nám jde? Je nejenom koukat tady a pak na něco jiného tamhle a tímhle tudy. Udělat tu syntézu, prostě koukat na ty objekty ve celé škále těch spektra a nějak dávat dohromady ty informace o tom, co se tam děje. Exemplární ukázkou je něco, co souvisí už s mojí příští přednáškou, a já o tom řeknu víc teda za týden, a to je, že přišla gravitační vlna, bylo to 17. srpna 2017, a protože to v té době pozorovali už tři observatoře, dvě v Americe a jedna v Evropě, dvě Liga a jedno Virgo, tak se dokázalo zjistit na obloze poměrně přesně, kde byl ten zdroj. A ve stejný okamžik, ze stejného místa přišla gamma záblesk a rentgenovský záblesk a poté lidi viděli, že tam září radiově, opticky a tak dále. Tak to je první zdroj na obloze, který byl pozorovaný elektromagneticky v celém pásmu všech vln a současně gravitačníma vlnama. Tak to je v historii vědy zase další důležitý přelomový objev. Gravitační vlny pozorovali zdroj a zjistilo se, že to je srážka dvou neutronových hvězd. Prostě. Ne, že černý díry se splynuly, ale jedna neutronová hvězda, jeden pulzar sežral druhý a vznikla z toho ten ohňostroj šílený, který zaznamenali nejdřív gravitační vlny. A pak jsme to koukali na to nejenom teda tím Fermi, tím gamma zábleskem ve stejný okamžik, ale pak všema observatořima, co jsou tady na Zemi v té době byli. Na Zemi ve vesmíru. O tom teď ještě chci říct. Nastalo to teda toho 17. srpna, srážka neutronových hvězd, byl to slavný objev, publikovaný byl ve Physical Letters. Ty parametry jsou nějaký, prostě typická neutronová hvězda s druhou a tak dále, ve vzdálenosti 130 milionů světelných let od nás. Možná o tom řeknu něco příště za týden, takže to je jenom jako o jaký zdroj šlo, dvě neutronové hvězdy na sebe narazily. Tady vidíte, je ten signál gravitační, tady je ten okamžik tého nárazu a s jenom nepatrným zpožděním, necelých dvou sekund, přišel ten gamma záblesk. Takže tady je jasná koincidence. Ty signály letěly 130 milionů let a dospěly k nám úplně stejně. Teď si řekl, dvě sekundy ještě, jako není to stejně. Je to stejně, protože ty gamma, ta gravitační vlna přišla v okamžiku srážky centra, zatímco ten gamma záblesk až z výtrysku, který trvalo mu to nějakou dobu, než se dostal někam ven, si prorazil cestu. Takže astrofyzikálně jako to přesně odpovídá, že rychlost šíření signálu gravitačního elektronického je stejná, jinými slovy, Maxwellovo C-čko ve čtverečku je stejný jako Einsteinovo C-čko ve čtverečku. Prostě. Gravitační vlna se šíří úplně, ale úplně stejně jako elektromagnetická vlna, což je tady s obrovskou přesností 10 na minus 15, ověřeno prostě. Jo. Takže tady máme nádhernou koincidenci a korelaci a potvrzení fundamentu mezi Maxwellovou teorií a Einsteinovou teorií. Jejich vlny se šíří prostě úplně stejně, tady to vidíme. Jako v dalších letech to bude jistě zpřesňováno ještě s menší přesností. Tak tady jenom vědět, že to je složitý proces, co tam všechno jako září a tak dále. Gamma během sekund v jetu, to je tady nahoru, optika, hodiny, dny, to je ta kilonova tady po stranách, radiový, potom týdny, roky, někde v tom šoku, tak tam je spousta detailní astrofyziky, do toho nebudu zabíhat. Dokonce je to ještě složitější, jsou tam dvě kilonovy, červená, modrá, tady jsou ty výtrysky, takže ta gravitační vlna přišla tady z té srážky těch neutronových hvězd a ten gamma záblesk takhle shaderem o dvě sekundy později, když se ten výtrysk prorážel cestu tady tím mezihvězdným prostředím. Tak to je to 1,7 sekundy tam mezi tím vysvětlený tím zdrojem, ne chybou těch teorií. Tak nějak. Tak teď to nebudu rozebírat, je to docela složitá fyzika. Podstatný je, že když se vám srážejí obrovský neutronový koule a má tam spoustu energie z té gravitace, tak je to ohňostroj jaderných reakcí. EMC na druhou tam teda jede naplno, jo, prostě. Takže tam vznikají všechny prvky, včetně všech transuranů a lantanoidů a všech jako izotopů. Takže se tam produkují prostě všechny těžké prvky. Takže když se podíváte na periodickou soustavu prvků, což je něco takového, a všechno, co začíná fialově, je tenhle proces. Teď to tady nebudu rozebírat, ale to je v podstatě argumentace, že ten proces, o kterém tady hovořím, to je srážky dvou neutronových hvězd, který jsme tady poprvé viděli jako live, přímý přenosu, tak jsou zdrojem těžkých prvků tady na Zemi, jako, nebo ve vesmíru vůbec, protože v normální hvězdě neuvaříte víc než železo.
Protože jak jsme tam viděli to dno, jako vazbová energie na jeden nukleon, končí u toho železa. Buď máte slučování, anebo máte štěpení. No ale když jako chcete dělat z vodíku helium, fajn, z helia uhlík, fajn, z uhlíku kyslíka, ale u toho železa už musíte energii dodávat. Jako, no a kde se vezme? Tady se vzala prostě. Ne jaderná reakce ve hvězdách, ale ten gravitační náraz těch neutronových hvězd tam dodá tu energii, která syntetizuje úplně všechno, co si dokážete představit, i to, co si nedokážete představit. Jako. A to se pak okamžitě rozpadá radioaktivníma rozpadama na ty stabilní prvky, a ty rozpady to jsou ty gamma záblesky, radiový záblesky, rentgenovský a celý to spektrum, to je to, co vidíme jako tu kilonovu, modrou, červenou a tak dále. Tak to je laboratoř, ne? To je prostě. A to jsme sledovali live teďko, všema observatořima, co máme, před pár lety, jako, to je moderní fyzika. Tady je ta lokalizace toho zdroje, tady je, kde to k tomu došlo. To je ta galaxie a tady není vidět nic, to je 20 dní předtím a 10 hodin poté je tam tenhle ten zdroj. Tak teď mi to právě došlo a já jsem na to vybaven, tak teď přijdeš na tu červenou. Tadyhle je ten zdroj a předtím tam nebyl a už tam zase není, protože to pohaslo. Takže lokalizování. Přesně víme, kde ten zdroj byl, NGC 4993 je ta galaxie. Tak, multi-messenger astronomy prostě. Astronomie mnoha pozorovacích oken, protože tenhle ten objekt sledovali gravitační vlny, gamma, rentgenovský, ultrafialový, optický a všechno, co dokážete představit. Stovky observatoří na to koukali, prostě nedělali nic jiného. Tohle to je článek, který z toho vzešel. Astronomie mnoha oken, multi-messenger pozorování. Multi-messenger observations of binary neutron star merger. To, co tady je, nejsou autoři. To jsou kolaborace, to jsou prostě skupiny těch autorů. LIGO je 1000 lidí prostě, tady je Virgo, Fermi, Integra, a teď to tady jede, Antares prostě. To je kolaborace kolaborací, jako jo. Tak to je soudobá fyzika, jako astronomie, jako jestli chcete dělat jako pořádnou astrofyziku, musíte tedy součástí kolaborací, která je součástí nějaký další kolaborace, jako. A to je o to, co mi tady jde, to je prostě to multi-messenger, mnoho poslů, mnoho informací a ta syntéza těch informací, protože jenom jejich souhra vám dá informace o tom, co se tam opravdu jako děje, jo. Tak tady třeba je vidět ten časový průběh, a to fakt už nemám čas, ale tady máme ty gravitační vlny, ty přišly nejdřív. No pardon, tady máme sekundy, minuta předtím, minuta poté, to jsou hodiny, tady jsou dny a tady jsou týdny, takže to je časová škála logaritmická. Jo? Nahoře je gravitační vlny, gamma záření, X-ray, to jsou rentgeny, ultrafialový observatoře, optický, jenom podívejte se, co heslo, to je jedna observatoř. Včetně těch 8 metrů, jo? A Hubble a tak. Jo? Tady jsou infračervený, optický, tak tady máme to elektromagnetický spektrum a jeho observatoře. A k tomu teď bingo nově ty gravitační vlny, který to všechno spustili. Že nebejt jich, tak tam nikdo nekouká. Protože nikdo nevěděl, že ten okamžik má dívat těch pár hodin tam na to místo na obloze. To bylo tak, že ty tři observatoře gravitačně vlnový zaznamenali něco, z triangulace zjistili zhruba tam, integrál viděl něco tam taky, tak se tam natočili všechny teleskopy a koukali a během 8 hodin věděli, kde to bylo a co tam je. A pak to všichni sledovali. Jako. Takže obrovské množství dat v tom časovém, jako jak se rozpadají ty spektra, tady vidíte, to je, já nevím, 1 hodina, 2 hodiny, 3 hodiny, jak vidíte, jak to spektrum rychle se rozpadá, ty nestabilní prvky prostě překázaly stabilní a to teď bylo live zaznamenáno. To bychom nikdy neviděli, kdyby nepřišly ty gravitační vlny a neřekli nám, dívej se tam. To je jako ten opravdový zrod astronomie mnoha oken, jo, prostě, kde máme celý spektrum LMAC, těch 100 oktáv, možná časem neutrina ze supernov budou třeba, ale gravitační vlny. A to se všechno teď koreluje. Tak tady jsou ty různé obrázky těch různých pozorovatelů. To je ten ta Chandra, jo? Tak jo, třeba tady, nebo BLA, to je ten radioteleskop, jo? Tak, a tak dále. Tak tady bychom mohli rozebírat ty observatoře, o některých jsme tady dneska mluvili. A ty koukají na tenhle ten objekt. Tak tady to je v detailu. Tak to možná teď zaznamenej, já už to nebudu komentovat, tak potom si to můžete zastavit a zkusit dešifrovat tady tenhle ten. To není čárový kód, to je v který okamžik měřili různé observatoře. Jo? Tady někde najdeme HST třeba, jo? A tady je VLT, ty 4,8 metry, jo? Tak největší observatoře světa, radioteleskopy. Tak, dobrý, tak to je multi-messenger prostě v celém. Prostě. Tak, a teď už jsem ve finále. Prostě. Teď už jenom shrnu tu nádheru, že máme úžasný observatoře tohoto typu, který tohle dokážou. A stavějí se a vypouštějí další a další a plánují se další a další. Takže máte se na co těšit. Jo? Jako, já budu muset mít dobrou životosprávu, ještě prostě bych rád těch 10, 20, 30, co já vím, kolik let. Tak vy si to budete užívat, tak vzpomínejte na mě, až budete koukat na to, o čem vám tady budu říkat prostě. Tak, minulé dnešní kosmické sondy, tak pojďme se podívat na to, co bylo v nedávné minulosti a co je jakoby dneska. Tak nejdřív sondy, jo, a pak se podíváme na Zem a pak zase do vesmíru. Tak já jsem se omezil jenom na Evropu a jenom na to, co zkoumá sluneční soustavu. Takže ignoruju Ameriku.
o ty budu mluvit v poslední přednášce, že jo, vojáči, vikingy a všechno tohleto, jako kasíny a tak dále, tak ty se bavím jenom o evropských sondách a jenom těch, kteří zkoumají naši sluneční soustavu. Jo? Mimochodem k tomu taky potřebují ty elektromagnetické vlny, ne? Protože jenom málo z těch sond někam dosedne a hrabe tam a zkoumá ty kamínky, ne? Jako. Koukají dálkový průzkum, lítají kolem jako Marsu a měřejí v nějakém pásmu elektromagnetických vln, co se tam děje, ne? Takže ty elektromagnetické vlny jsou jenom ty oči, doneseme tam, rozumíme si. Sonda je jenom, koukáme těma očima zblízka. Jako těma robotama, jo? Koukáme elektromagnetickýma vlnama. Tak jo, tak tohle to je prostě, to tady mám sebou, to je tahle věc. Ne? Je to nalevovánka pro děti, jo. Tak jsem to naskanoval, rozdává to ESA jako reklamní prostě manuál pro dětičky. Tak já vám dávám za úkol, za domácí úkol, přiřaď sondu správné planetě nebo kometě. Jo? Takže můžete přemýšlet, jako co k čemu patří, že teda dětičky se můžou nalepovat a dát tomu ten správný název. Tak jako jasný, že tady napsáno Mars Express nebo Venus Express, tak jasný, kam to letělo, jo? Ale pro oba dva Solar Orbiter, budíš Juice, tam teďko startovalo, má to trošku problém, to je tahle ta věc a tak dále, tak zkuste si to rozmyslet, jo? Jako, nebo si to vygooglit, jako to jsou soudobí nebo nedávný evropský sondy po sluneční soustavě, no? Tak jako řešení vám tady ukazuju tu druhou stránku a tady v tom fialovém malém rozlišení pak je, co je co. To je řešení. Jo, tak tohle to je ono a tady je to řešení na druhé stránce. Pokud vám je víc než 3 roky, tak můžete si s tím hrát. Jako, jo. Mně se to líbí, to je prostě Komenskej, ne? To je škola hrou a to je Orbis Pictus, ne? Jako jak něco naučit někoho, tak mu dáte obrázek, ne? A pak mu k tomu napíšete v různých evropských jazycích, co to jako je. To je Komenskej. Ten by měl takovou radost, že prostě se to ujalo. A to on vymyslel, jo? To takhle jako učit děti prostě, jo? Brána jazyku otevřená, ne? To je v podstatě bono, ne? Tak to tady máme v evropských jazycích a tak dále. Tak, Komenský. Tak tohle je ještě bazálnější, tak to je možná pro ty 3 letý děti, tak to je menší, něco podobného, jo? Tak to tady mám takhle. Tak to je něco jiného. To je jako, to jsou naopak flotila evropských sond, nemluvím o těch amerických a japonských a jiných, evropských, který zkoumají cizí planety. To znamená jiný sluneční soustavy. Nebo exoplanety. Tak jenom tyhle ty 4 sondy jsou dedikované speciálně k objevům planet u jiných hvězd. Prostě jiných slunečních soustav, to znamená slunečních soustav s malým s. Ne ta naše sluneční soustava s velkým s. Tak to jsou oni. Tak nějaký web. Nějaký web, o něm budu mluvit. Nějaký plato, nějaký Ariel a nějaký Cheops. Tak můžete jako hádat, který už letěli a který teprve poletějí tady v tomto případě. Jo, tak, nebo si to můžete vygooglit, řešení je zase tady a tak. Tak to prostříháme a ty, co se budou sledovat, to budou zastavit, tak OK. Tak to jsou jenom evropské sondy zkoumající sluneční soustavu s velkým S a sluneční soustavy s malým S. Jo? A to jsem nemluvil o všem ostatním. Jo? Nemluvil jsem o jiných zemích, jako myslím, jako země, na země kouli a o tom zkoumání něco jiného než sluneční soustava. Tak je toho spousta. Tak teď se pojďme podívat na země kouli, na naše observatoře. Teď z kosmického prostoru pojďme se podívat na minulý a současný astronomický přístroj na zeměkouli. To jsou primárně samozřejmě optický a nebo ten blízký infračervený obor, že? Pozemský observatoře. O mnoha jsme už mluvili. Tak tadyhle máme 100-palcový Hooker Mount Wilson a 200-palcový Hell na Mont Palomaru. To jsou oni. To, co tady vidíte, jsou jako ve stejné škále udělané rozměry primárních zrcadel, jo? Takže tohle je těch 2,5 metrů průměr a tohle je těch 5 metrů. Mount Palomar a Mount Wilson. Tak to jsou ty slavní observatoře, už jsem je tady ukazoval. Teď je tady spousta jiných teleskopů, jak vidíte, větších a rostodivnějších, ne nutně kruhových, ale různě hexagonálních. Tak už mi to asi prošlo, tak musím svítit tímhletím. Tady máte pro srovnání, to je tenisový hřiště a to je basketbalový hřiště. Tak jenom tak, jako, abyste měli škálu nějak. Jako, jo? Tak to jsou ty velké teleskopy počátku a poloviny 20. století. Tohle je Hubble. To je nějaký obyčejný 2 metr, jenom má výhodu, že je mimo atmosféru a tudíž a může měřit pořád a pořád, třeba několik dní koukat na jednu oblohu. Tohle to je největší americký teleskop, který je na Havaji, Keckův teleskop, Mauna Kea. Jsou to vlastně 2 teleskopy. Jako, jo? Tak to je Amerika a tady je Evropa. Největší evropské teleskopy jsou teleskopy BLT, Velikáč teleskop na Cerro Paranal v Chile, už od roku 2000, řekněme, a jsou to 4 8-metry. 8-metrový dalekohledy, tohle to byl 5-metrový, tak tohle to je 8-metr, a jsou tam 4 vedle sebe.
a můžou dělat tu interferometrii, optickou interferometrii, což je další úžasná věc. Tak to je VLT, který vám musím ukázat. To je jako současná největší observatoř, optická, infračervená. Tím ten Gensel dělá ty objevy, tímhle tím daleko hledama, jo, ty Nobelovky. Je to krásný, že ho pohoří, já nevím, kolik to je, 2,5 kilometru, nebo tak nějaký. To je ještě než právě kvůli tomu oknu. To je přes 3000. OK. Jako rozhodně jsou to kilometrový výšky, všude sucho, proto tam není ta pára, že jo, vodní, která to všechno jako a tak dále. Tam dokonalý prostředí, spousta slunečných dnů a tak dále. Tak přístupová cesta tady je raz, dva, tři, čtyři, 8metrový jako daleko. Plus nějaký další pomocný interferometrický věci, který umožňují spoustu našich detailů. Tak tohle je impresiv obrázek, zase můžete si spíš podívat tamhle, tam je to kontrastnější. Čeroparanal dobudováno, řekněme, kolem roku 2004, zrcadla 8 metrů. A tohle to není žádný umělecký žlutej, jak už tam někdo udělal čáru. To je skutečně jizový paprsek, protože samozřejmě to musí být adaptivní optika. Ty zrcadla se musí neustále aretovat jako do té správné polohy, aby jako odrušili jako zmihotání atmosféry. A to se dělá tak, že se vystřelí daleko výkonnějším laserem, ještě tohleto sodíkový laser, který vysoko, desítky kilometrů jako vysoko nad atmosférou, se odrazí zpátky a vytvoří umělou hvězdu. A senzory detekují, co se děje s obrazem ty přesně zacílené hvězdy a tím korigují ty zrcadla, aby ty skutečné hvězdy byly dokonale zobrazeny. To je fakt state of art, prostě jako live, adaptivně jako hejbou těma zrcadlama. Tak to je ten sodíkový laser, který naviguje prostě a optimalizuje to. Tady to vidíme v detailu, jako skrz tady ten otevřený laser adaptivní optiky. A tady na pozadí vidíte to jádro naší galaxie. A tam někde vevnitř je ta naše galaxie, kterou jsme teď spatřili konečně pomocí radioteleskopu, že jo, EHT a tak dále. Tak to je ono. Tak to je minulost a současnost a teď současnost a budoucnost, tam jako překryv, že jo, ono něco měří pořád a ještě chvilku bude. Tak kosmické a pozemské, to už je finále toho mého dlouhého povídání, ani se radši nedělám na hodinky. Tak samozřejmě znovu tady musím ukázat Hubble. To je jako nezmar a neskutečná věc, přestože jeho zrcadlo bylo fatálně špatně vybroušeno, že prostě úplně neuvěřitelně, tak mi ho dokázali skorigovat a jako dodneska měří, všechno opravovali a tak dále. Tak to je dnešní stav 90 až 20 plus, možná ještě 5-10 let bude pořád fungovat. Zatím je v perfektní kondici, zdá se. Tak dokud jsem teď četl, ráno jsem se ještě díval, že se plánuje přeci jenom, že by NASA tam poslala asi se SpaceX nějakou servisní misi v jistý okamžik, že by přeci jenom to ještě jednou navštívili. Někdy jako za ta 3-4-5 let a dokonce to možná povytáhli za sebe, aby to nespadlo tak brzo na hlavu. Tak nepočítalo se s tím, ale zdá se, že protože to pořád krásně funguje, tak zdá se, že tam ještě jednou pošlou někoho. No tak dobře, tak ten kosmický dalekohled HST máme tady, že jo, to je on. A tohle je ta současnost. To je samozřejmě ten James Webb Space Telescope, JVST ve zkratce, což je nástupce. A další generace, podívejte se to porovnání, 2 metry a tady nějakých 6-7 metrů, prostě je to samozřejmě složeno z hexagonálních pláství, který se speciálně natáčí a tak dále. Takže dnešně současnost a budoucnost je Webb, James Webb Space Telescope. Tady ho vidíme, tady máme lidi, kteří ho stavěli, tak jenom to je ta škála velikostí. Tohle je velká komora NASA, kde zkoušeli ty kosmické podmínky, jako teploty a tak dále, různý záření. Takže tohle jsou dveře té komory a to je ta sonda. To je několik zrcadel, jsou pozlacený a jsou udělaný z berylia. A jsou usazeny na takových speciálních servomotorech, které dokážou s přesností na zlomky mikrometru prostě nastavovat ty zrcadla a fokusovat to. To je neskutečný, neuvěřitelný. A to všechno je stíněno a tak dále. To je James Webb Space Telescope. Už je vyslaný a už funguje, tak to není. Ještě před třema lety jsem říkal, že možná poletí v roce 2021. Teď můžu říct, podařilo se. Je nahoře. Tak tohle to je v tom roce 2021 jeho poslední testy. To není, že by tam dali reverzní obrázek NASA tam jako na ten zlatý ten. To se tam zrcadlí, to, co je něco takhle jako v té budově, v té hale, tak se tam v tom zrcadlí ten znak té NASA, jo? Tak je to pozlacený. A tady vidíte, to je fakt sci-fi, přistali mimozemštění. Musí být bezprašný prostředí, primár, sekundár. Startovalo to před rokem a třeba a 6 měsícem a 2 dny po Vánocích. Takže já po Vánocích jsem seděl u počítače a koukal jsem, jestli teda Ariana 5 selže nebo neselže, jestli Evropa bude mít ostudu nebo nemít ostudu, protože tenhle projekt se stavil 20 let a stál mnoho miliard a tak kdyby bouchla zrovna raketa evropská, by to bylo špatný. Jo, v podstatě. Takže všechno běželo jak na drátku. Tohle to je poslední obrázek, který pořídili z toho posledního urychlovacího stupně.
než to opustilo na tu planetu Zemi a pak se začalo rozbínovat. Takže tohle to je James Webb Space Telescope, poslední obrázek před opuštěním prostě naší planety Země. Je to v vibrační vodě L2, Slunce, Země a tady je L2 a tam je usazená, běhá tam po těch Lissajousovských křivkách, vzpomínáte ten obrázek, tak to je ono. Tak to máme James Webb na cestě jako do toho bodu L2. Nemohl jsem si neodpustit inženýrský nákres té úžasné struktury. Je to dost sofistikovaný, tady je to zrcadlo primární, tady je sekundární a tady pak jsou ty přístroje. A tohle všechno jsou stínění od tepla sluníčka. Jako. Protože to je, jestliže to má být teleskop, to jsem ještě neřekl, primárně infračervený, tak ho musíte chladit na nízké teploty, to je ten problém. Jo? Takže tenhle ten stroj je udělaný tak, aby byl sám chladný desetiletí. A proto tady museli udělat tyhle ty jako plachtu a plachtu a plachtu a to postupně rozvíjeli, jak když leze motýl z kukly prostě. A tady ta škála je 8 metrů, tak jenom si představte, to je tahle místnost, tak takhle takovýhle jako obrovský přístroj to je. A musí fungovat jako robot autonomně desetiletí bez lidského zásahu, že jo? Tak to je fakt pravdu úžasná věc. Tak to je inženýrský plán James Webba. Tohle to je, když jsem to teda sledoval, tak oni prostě to animovali, tak 8. ledna už měli kompletně sestavené zrcadlo a rozvinutý ty plachty, které to stínějí. Takže web is fully deployed, vykřičník. Vlastně rozvinuli se všechny jako tykadla. To se úplně nepodařilo teda s tím JUSem zatím. Tam má nějaký problém, že nějaká západka na nějakém rameni nefunguje úplně, nějakého magnetometru, tak nebo čem. Tak snad to nějak spraví. Tak web je v perfektní kondici. A pak to začali jako chladit, pak to začali natáčet ty zrcadla, dolaďovat, aby měli přesný fokusace všech zrcadel a tak dále. Tak to bylo loni. Takže tady nyní tato webovka, tak tohle to mám pro svoji vnučku, to mám jenom jednu, vám nedám, ale kdyby někdo chtěl, tak tady mám 3 nálepky webo, tak speciální zájemce, tady vám můžu dát tu nálepku. Přivezl jsem to, byla před týdnem ve Vídni velká Geosciences konference. 15 000 účastníků a další 3 000 pod sumu, jak si to představit, to je prostě šílený, tam jsou všichni lidi, co zkoumají, co je pod zemí, co je na zemi, co je nad zemí a co je v blízkém kosmu, a tak samozřejmě to ESA se tam propaguje a tohle to jsou reklamní materiály. Od ESA z Vídně prostě z velké konference EGU. OK, to je jedno, tak prostě. A tak tady mimochodem máme teda ten transit, že jo, ten přechod nějaký ty planety přes tu vzdálenou hvězdičku, tak to ten web bude taky dělat mimo jiné, jo? Proto tam byl na tomhletom obrázku taky ten web, jo. Takže tohle to je web Seeing Father, no tak ano, kouká dál, kouká na něco jiného dalšího a tak dále. Tak když udělali první snímky, tak samozřejmě všichni byli nadšený, jo. Tohle to je snímek, že jo, nějaký ty planetární mlhoviny, jak to umí HST a jak to umí ten JVST. A to jsem to tady nezvětšil, protože kdybyste tu strukturu zvětšili, tak tam uvidíte detaily těch filamenty a tak dále. Takže vygooglete si již tak detailu ten obrázek. Ale už jenom tady vidíte, že vlevo ta struktura tady těch věcí jako okolo, že jo, je daleko jemně, nebo vevnitř, jo, toho je 10x větší rozlišení prostě, jo. Já jsem tady nedělal detail zoom, ale je to opravdu úplně úžasná věc. To je jako když si sundám brýle a dám brýle, v podstatě jako něco takového. Jako tak to je, funguje to, úžasný a můžeme se těšit. Mezitím už byly oznámeny nějaké další snímky, že jo, galaxií a tak, tak je to trochu těžký sledovat vždycky, tak jako možná dávkově, dobrý se na to dívat nějak. Okay. Tak a teď už se, to je poslední, tady budu říkat, tohle je ta šílenost, kterou teď stavíme, jo. To se dá být neuvěřitelný, ne? Jako. Takže největší, co má Evropa, jsou tyhle ty 4-8 metry. A Evropa teď staví tenhle ten 40 metr. Jako to je jako Evropa, ne Amerika, jo? Prostě Čína zatím, Rusko, já nevím, kdo to je. Evropa teď dává peníze, docela rozumný a dělá to smysluplně. A tenhle ten Extremely Large Telescope, prostě gigant, gigantů. Jo? Tady máme Palomar, že jo? Ten je tadyhle někde. Že jo? Ten Mont Palomar je tohle. Jako. Tak jenom sekundární zrcadlo, tohle je primár, sekundární bude velký jako ten Palomar. Jo? A pak tam bude terciální a čtvrtý zrcadlo a pátý zrcadlo. Tak tohle to je to, co se právě teď staví. To je kopule, dom toho. Tohle to jsou ty 4 teleskopy. 1, 2, 3, 4, které máme teď ty 8 metry. A tohle to jsou ty 2 Keckové na ty Havaji. To je to, co má Amerika. A to se teď staví. Tak to je prostě jako, fakt jako vořád. Jo? To je prostě něco úplně jiného. Průměr zrcadla 40 metrů, přesněji 39,8. 39,3, plocha je skoro 1000 čtverečních metrů. 978 metrů plochy odrazivý, dokonale vyleštěný s přesností na zlomky nanometrů. Jo, jako. A adaptivní optikou samozřejmě korelovaný. Jo. Hexagonální segmenty a každý má tak 1,40 m. Tak zhruba asi tak. Adaptivní optika samozřejmě.
Cerro Armazones Chile, tak teď nevím, jaká to je výška, můžete si dohledat. Vzali kopec, uřízli mu špičku a tam stavějí prostě, no. Takhle nějak. Tohle je inženýrský návrh, to je design v AutoCADu nebo v něčem. A tohle to už je skutečná cesta a skutečná půda, když ji rozhrabali před asi 5 lety, 6, tak nějak, nebo několika lety. Takže to je tam to místo, ta horní plošina schrabaná a tam už tohle to postupně stavějí. Ráno jsem stál tenhle obrázek. To je jako, není teda z letošního roku, je z roku 2022, to znamená to asi rok starý. Jo? Tak před rokem vidíte, že tady teda armujou tyhle ty, to kolo. Jo? Tohle to jsou ty vjezdové budovy. Tak vidíte tady nějakého člověka, tady jsou dva lidi uprostřed. Jo? Tadyhle stojí dva lidi. Tak to je dobrý, ne? Tak to se staví v nadmořské vejšce, tam jsou nějaký šílený jako jeřáby a armatury a betonujou tady a tak. Když jsem se díval dneska, tam mají panoramatickou kameru, takže můžete zoomovat, doporučuji podívat se, ne EHT, ale ELT, Extremely Large Telescope, dejte si to do Google a tam mají webkamery prostě, takže můžete podívat jako takhle, můžete natáčet si jako ten obraz panoramatický. Tak když jsem se ráno díval, tak mají udělaný první patro v podstatě, jo, po tom roce, těch, já nevím, kolik to je metrů, 15-20, to se těžko odhadovat, ale postavili tady ty 4 patra tady, takže už tam je ten věnec prostě do té vejšky a na to začnou stavit postupně nějak ten dom a tu vlastní konstrukci toho dalekohledu. Tak to je state of art, v podstatě nejnovější obrázky. Takže zhruba řečeno, tohle to jsou základy tady toho a dneska mají postaveno, řekněme, tady až pocať. To je současný stav, to je hrubé stavby a postupně na to musí udělat tuhle tu šílenost. Tak tady je auto. Nebo tadyhle taky stojí nějaký nákladňáky, tohle to je trak. No, tak jenom tak. Wow. Tohle to je možná dobrý ukázat. To je, jak to bude vevnitř. Jo? Takže ten primár je tohle 40-metrová šílenost. Je to teda primární zrcadlo, to je tady napsáno M1, konkávní a zhruba těch 800 segmentů. Aktivní optika. To odrazí ty světla, které budou ze zhora takhle dopadat do tohle sekundáru, tady v té obrovské vejšce. A jenom toto zrcadlo má 4,20 m. 4,20 m. A je samozřejmě taky aktivní, si myslím, ne? Nebo není? To tady nemají napsané. To je konkální, to je konvexní. To odrazí paprsky sem do tohohle terciálního zrcadla. Tady je terciální zrcadlo. Taky je rozměru skoro 4 metry. Tady je čtvrté zrcadlo nahoře. 2,4 metru. To je větší, než máme v Ondřejově, jo? Ve své době v Ondřejově, v roce 68, to bylo asi 6. nebo 7. dalekohled na světě, jo? V té době. Jo? Tak teď to tady je jako 4. zrcadlo, tady ta velikost. Jo? A teprve tady je nějaký eliptický zrcadlo, 3x2 metry, plochý, a toto pošle tady len s tím ohni, do tohohle místa, kde jsou ty vědecké přístroje. Tak, wow. Tak to je úžasné. To stojí peníze, je to spousta nových technologií, no ale tím se Evropa učí dělat něco, co jiní neumějí, že jo? Tak jako... Takže řekl bych po těch 50-60 letech od té šílené války, která tady zdevastovala Evropu a vyhnala šikovní a chytrý lidi, tak konečně jsme zase chytli dech a s tou Amerikou můžeme soupeřit. S tou Čínou, pokud ji nebudeme dávat ty technologie my, tak oni se třeba nevymysleli nebo vymysleli, nebo já nevím. Ve vědě máme spolupracovat, ale kde končí věda, jo? A kde začíná jako expanze, jo? Jako to imperialismus. Jo, to je prostě vždycky složitý. Tak, dobrý, tak tady máme takovou krásnou vědeckou věc, kterou staví teď Evropa. Brzo, za pár let, 2028, by to všechno mělo být postavené a mělo by tam i takzvaný first light, první světlo, že tu celou soustavu fakt začnou prolítat ty paprsky a začnou dolaďovat tu soustavu a pak po pár měsících nebo letech začnou vědecké měření. Takže dobrou životosprávu, ale tady ještě si můžeme dovolit i některý neřesti třeba, jo, protože 5 let se dá možná přežít, jo, ještě, tak jako tak 5 let, tak tohle se možná jako dožijeme jako většina z nás. Jako spuštění tohodle, jako ty další projekty, jako třeba Líza ve vesmíru, nebo další, ty jsou plánovaný za 10-15 let, jo? No, to už začíná být napováženou. Ale tohle to je za humnama, to je za pár let, to jako... To je, vstoupíte do prváku na matfize a děláte diplomku, to je hned prostě 5 let, tak to uteče jak voda. Tak. Mimochodem, tady bude potřeba ty výkonnější lasery a budou tam jich 8, jo? To jsou ty sodíkový lasery, které budou řídit radiativní optiku. Tak. To je ono. Tak to je budoucnost, je takový science fiction, ne docela, jako to je. Tak až tohle to nebude jenom umělecký obrázek, ale bude to realita, tak to budu rád. A asi objevíme další věci a to je smysl, proč se to dělá. Že?
Takže končím. Poslední dva slide jenom povídání. Astronomie je astronomie vln. Full stop. Prostě. Co k tomu dodat? Prostě. Nedá se dělat astronomie bez vlnění. Prostě. Nedá. Tisíce let jsme hleděli očima opticky na ten vesmír. Něco jsme o něm zjistili. Že? Ale pak nastoupily dalekohledy a spektroskopy a fotografie a všechno možné. A to umožnilo poznat složitější strukturu vesmíru, jeho dynamiku. Maxwellova teorie odhalila existenci elektromagnetických vln. O tom jsem tady hovořil. A po 50 letech radiově a dalších x letech v dalších pásmech magnetických vln jsme začali zkoumat celý vesmír, koukat na ten celý vesmír ne jednou oktávou viditelnou, dobře, s dalekohledama, ale v celém tom pásmu, kde jsou dynamické procesy. Od roku 30 radioastronomie a od roku, řekněme, 60-70 kosmonautika, ultrafialový, infračervený, rentgenovský a gamma observatoře. Mluvil jsem tady o nich. K tomu nedávno, v roce 15, přibyly vlny, jiný, ne magnetický, ale gravitační vlny, téma mé budoucí přednášky za týden, snad kratší. Tenhle ten signál otevřel mě nový okno do vesmíru a vynesl zase Nobelovu cenu, tak o tom bude příští povídání, takže a zase jenom vlny, elektromagnetický a teď nově ještě gravitační a viděli jsme v případě těch binárního pulzaru, že ty gravitační vlny byly tím spouštěčem těch pozorování, těch mnohopásmových a tak dále. Takže to je fajn a tenhle ten signál, o kterém jsem právě hovořil, propojil astronomii gravitačních vln, nově zrozenou a tu starou, úžasnou, vybudovanou a dále budovanou astronomii elektromagnetických vln. Došlo k té synergii, o které jsem tady hovořil a já opravdu si myslím, že to je, že vstupujeme do nové éry studia kosmu, že budou následovat další a další objevy. Ještě jsme neviděli supernovu live prostě, žádnou nějakou blízkou a ten trigger měl být zase ty gravitační vlny, si myslím, a pak nějaký neutrina, který doletějí, jo. A protože nemají nulovou klidovou hmotnost, tak doletějí s nějakým zpožděním, ne? A my budeme vědět, kdy to bylo vyslané, to nám řeknou ty gravitační vlny, a s jakým zpožděním doletí ta zpožka těch neutrin, tak konečně změříme hmotnosti těch neutrin, ne? A ty oscilace doladíme, a tak jako to všechno může přijít a ty gravitační vlny k tomu pomůžou. A samozřejmě to neznamená, že LMAC vlny jsou do starého železa. Naopak, jako budou se další a další observatoře, protože potřebujeme všechno. Potřebujeme všechno. A hlavně potřebujeme lidi, kteří tomu rozumějí, jak to dávat dohromady. Jako. A proto jste tady na Matfize a na jiných podobných vysokých školách po celém světě. Závěr přednášky. Vlnám patří chvála. Neboť nám zprostředkovávají absolutní většinu informací o světě kolem nás. A teď mluvím i o tom normálním životě, jako, jo? Protože jsou důležitý, jako je to světlo a zvuk jsou vlny. Ne? Bez nich bychom byli slepí a hluchoněmí. Nic z toho by nebylo. Čtvereček na něco, nula by nedával nic a tudíž by nemohl nic přenášet. Žádnou informaci, žádný signál. Tak samozřejmě bychom neměli žádný radiový a jiný přístroje, neměli bychom mobily. To by nás trápilo, nebyt mobily, jako si myslím, jo, jako web bychom neměli, že jo, tam putují informace. Dobře, televizi, bez tý bychom se tady obešli možná. Rádia, když máme internet, nepotřebujeme rádio, ne, asi tak dobrý. Ale taky radary, rentgeny a CTčka, to pořád všechno jsou vlny, ne, nějaký, který se dají analyzovat a zkoumat. Takže má to enormní důsledky pro běžný život, že jo, pro civilizaci a tak dále. Ale to nebylo mým dnešním cílem tady o tom povídat. Já jsem chtěl mluvit o hlubinách vesmíru, takže 100% tvrdím a stojím si za tím, že bez vln bychom neměli vědu, nebo jenom hodně okleštěnou vědu. Jenom na co můžeme šáhnout, nebo tak nějak volízat, nebo já nevím, prostě teplo, že jo, doteky a tak dále. Jo. Bez vln bychom nemohli dělat vědu. A určitě ne astronomii. Nevěděli bychom nic o těch obrovských rozlohách a časových škálách a dynamických procesech divokých v celém vesmíru. Tak za to vděčíme vlnám a proto jsem tomu věnoval dnešní nadměrečnou přednášku 3 hodiny plus, já vím, no. A tak dobře, tak zase to snad utvořilo jeden celek. Příště bude komplement, snad kratší. Gravitační vlny, jako to, co máme nový, a postupně tam popíšu teda těch pár objevů. No pár objevů, zhruba 100 objevů už bylo. A tento měsíc má po 3leté odmlce kvůli covidu zase být spuštěno LIGO a Virgo a začít 4. běh měření a na lepší citlivosti a tak nás čekají v dalších měsících možná nějaké další objevy. Tak to je vše. Děkuji za pozornost. Tím končím už definitivně pro dnešek. Zcela vyčerpán, asi vás jsem vyčerpal. Sebe asi taky trochu, ale snad, když se mluví o tak velkým a šílený věci, jako je vesmír, no, tak to nemůžu zvládnout za 30 minut, tak za 3 hodiny. Tak děkuji za pozornost, velmi potěšením a snad přijdete za týden zase. A když ne, tak si mě aspoň puste.
Děkuji. Tak. Děkuju, je mi potěšení. Rozpouštím to v 9 hodin večer, prostě. Pokud máte nějaký dotaz, asi bychom už to nenatahovali, pojďte za mnou a já vám řeknu, co vím. A když nevím, tak neřeknu, protože nebudu říkat, co nevím. Děkuji.